Dobrý večer. Vítám vás tady, děkuji, že jste přišli, že jste nás podpořili. A přeju vám, abyste si večer užili zpěvě na šéze. A necháme asi to úplně, uvidíme, sice nějaký téma na plakátu bylo, ale tak nějak i předběžně jsme se domluvali, že možná ani není nutný něco dodržovat. Že Pierre bude mít nějaký úvodní slovo a když budete hned mít nějaký dotazy, tak se může diskuze rozvíjet úplně jinam, než podle plakátu, že jo? Jo, tak si to užijte. Děkuju. Tak, dobrý podvečer. Já jsem právě říkal Alici, že my jsme původně vlastně vymysleli takový téma, nebo když jsme to spolu hladili, já jsem říkal, pojďme tam dát takovýto téma pro někoho, koho by to fakt třeba zajímalo, co to je vlastně ta druhá polovina života, co to je v jistém smyslu období toho života, ve kterém člověk už tolik jako neřeší expanzi, ale spíš tu intenzitu, to znamená vlastně už ani ne takovou kvantitu, jako kvalitu. Ale vzhledem k tomu, že se nás tady sešlo řekl jako tak jako příjemný počet, skoro takový podvečerně obyvákovej, tak bychom nemuseli bychom to tlačit do žádného tématu, myslím toho deklarovaného, ale možná, že přicházíte s nějakými otázkama nebo s něčím, co byste chtěli do toho prostoru vložit, čím byste se třeba chtěli to sami zabývat. A takže já ten navrhnu nechci téma druhá polovina života jako záložní. A pokud by někdo měl aktuálně něco, co ho třeba mě zajímá víc, nebo s čím sám přichází, tak to nechť, to má přednost. Nechť to má přednost. Mně to připomíná takovou situaci, my jsme svýho času měli takovou kapelu, kde vždycky, když jsme právě třeba měli zkoušku a řešili jsme, co třeba budeme hrát na koncertě, tak jsme pak vytvořili takovou vyloženě instituci, který jsme říkali mírová konference. A to znamenalo, že ten, kdo má zrovna chuť, tak si vezme kytaru a zahraje písničku, kterou chce přispět k celosvětovému míru. Později jsme rozšířili tady ten koncept na celovesmírný mír, protože je to taková zvláštní věc, jako když se člověk nad tím zamyslí. Nevím, jestli jste si to někdy všimli, jestli se mluví o nějakém vesmíru, ale ta planeta Země se do toho nějak nepočítá, nevím proč. Když se mluví o vesmíru, tak se tím myslí jako vše mimo planetu Země, protože tady už na planetě Země jsme a to se bere jako samozřejmost. Jako kdyby ta Země byla jako mimo ten vesmír. Když jsme tady, tak jsme taky ve vesmíru. Teda aspoň já to vnímám, jo? Jako... Takže, jak říkám, my jsme potom měli takovou tu, jako, ten příspěvek k tomu míru, který se týká jako celého toho vesmíru, teda včetně té planety Země. A vždycky nás bavila ta představa, že ta planeta Země je to ještě to poslední místo, kde ještě se ty lidi spolu jako dohadují. Takže všude už je to v pohodě, všichni už tak jenom čekají a sledujou ty lidi na té Zemi, jestli už taky jim to jako docvakne, začnou spolupracovat. Takže pokud by někdo měl chuť vstoupit do toho prostoru s nějakým svým, ani to nemusí být dotaz, myslím, že to klidně může být nějaká poznámka k věci, anebo poslední dobou mi chodí dopisy i kritický a hodně, což mě těší. Tak bych nechme ten prostor otevřený. Jo, tak já teďka nechávám ten prostor otevřený pro ty, kteří by chtěli něco do něj vníst. Do toho vesmíru. Tak já
já bych klidně něco vnesl. Já třeba mi teď přijde, že je hrozně zvláštní to globální oteplování, že to čas se strašně mění. Třeba z nuly tady bylo 0 a pak je plus 15. Takže mně přijde, že to je pohodě nebezpečný, že ta planeta už nás má dost. Že možná to zvedne na 30 stupňů, 30 a z nás baví. Tohle je hodně zajímavá vlastně věc, protože řekl bych, že určitě nejste sám, koho tady to zajímá. A hlavně, kdo si toho všiml. Protože není to tak dávno, co lidi ještě furt říkali, no a co? No tady někdo říká něco, co ani není pravda, že jo? Pak přijdou ty statistici a řeknou, ne, ona se ta teplota opravdu zvedá. Já si myslím, že je možný se na to podívat přinejmenším z dvou úhlů pohledu. Ten první je ten, který vy vlastně jako zdůrazňujete, a to je lidská aktivita nebo lidský podíl tady na tom. Ale jako spousta lidí se snaží tvrdit, že jako na tom podíl nemáme, ale já si myslím, že na tom máme obrovský podíl. Tím právě, jak se chováme v té planetě, co vyrábíme a co. Já totiž se nejsem jistý, jestli tady jsou dvě věci. Jestli tady jsou vlastně dvě věci, jo. Protože přemýšlím, jaký příklad by pro to byl nejjednodušší. Otec sleduje komunikaci se svým synem a říká si, asi se k tomu synovi nechovám úplně dobře, protože on chce odejít z domova. A když ten syn opravdu odejde z domova, tak si ten otec řekne, to jsem ale pitomec. Kdybych se k němu choval nějak líp, tak tady s náma ještě byl. Ale klukovi je 25. A je naprostým pořádku, že se sebere a odejde. Možná by právě nebylo v pořádku, že by tam zůstával. Já tím chci říct ještě jednu věc. A to bych chtěl zdůraznit, že pokud už jsme tady vlastně mluvili o tom, že jsme součástí vesmíru, tak bychom měli předpustit, že ten vesmír, nebo takhle, jo, to je asi to podstatné. Je vesmír idiot, anebo je to nějak projev nějakého vědomí? Idiot vás určitě není na vysvětlení. Asi ne, že jo. Protože my taky nejsme úplný idioti, jo? I když to často tak vypadá. Já už jsem jako řekl. To jsou hrdu toho, co tady jako provozujeme na té planetě. Ale zřejmě jsme projevem nějakého vědomí. A teď je otázka, jestli důvěřujeme v kvalitu toho vědomí, který je schopný vytvořit vesmír a planety, a galaxie a zároveň nás, který jsme se tady nějak ocitli. A nebo jestli vlastně jako ten otec si říkáme, kdybych si k tomu synu vychoval jinak, tak on tady s náma ještě mohl být. A já nechci říct, že to není spolu spojitý. Ale přesto se mi zdá, že o tom, na co jste upozornil vy, v podstatě rozhoduje ten vesmír. Není to tak dlouho, co vyšel nějaký článek v nějakém astronomickém časopise. Slunce se nechová, jak by mělo. Oni říkali o černých dílů, že vždycky zrušují ty jejich zákony. No přesně, a co my víme jako o tom, jak se má chovat slunce? Jo, jako, když se prostě dítě kouká na nebe a tam něco jako vidí, to dítě ještě možná líp chápe, že to nechápe. Jo, ale zeptá se toho otce nebo té matky, co to je? A myslí to mystérium, že jo? Protože to je mystérium. Jo? Když já jestli někdy studovali dějiny na této planetě, tak jeden z nejzajímavějších, říká se, že to je první osobnost, která vstoupila do historie. Achnaton. Egyptský faraon, jo, který svým způsobem navázal na nějakou tradici, to tady teďka nemůžeme podrobně to vysvětlovat, ale řekl bych, že navázal něco tradičního a zároveň na takovou specifickou situaci, kdy Egypt, protože byl předtím ohrožený a rozhodl se, ty politikové se rozhodli, že už nechtějí, aby je někdo anektoval, už nechtějí, aby někdo jim vládl zvenku.
Jo, chtějí být vlastně imperiální, to znamená, že oni jako tu svoji moc radiovali jako to slunce, zdánlivě. A ten Achnaton přišel přesně v momentě, kdy Egypt byl jako největší říše. Jo, byla to imperiální říše, která ovládala jako opravdu ohromný území. A přišel tam týpek, čo, který ještě díky tomu, jak ta situace byla nastavená, protože oni to brali tak, že ten faraon je Bůh, takže když on něco jako řekne, tak se o tom nepřemýšlí. Jo? Jako, to je stejné jako to slunce. Jo? Prostě něco udělá, tak se to stalo. Stejně tak Achnaton řekl, takhle to bude teďka. A pro mě je tam fascinující, že během relativně velmi krátké doby, kterou ovládnul, to bylo kolem 20 let, přivedl Egypt zu Grund. Tenhle jeden jediný chlapík. Jo? A on právě říkal v téhle souvislosti, pojďte se obrátit k tomu bohu slunce. Zrušil střechy v chrámech, jo, sloužilo se tomu bohu tak, že prostě ať to slunce svítí nás, ať jsme s ním v kontaktu, ať nasloucháme tomu i energii, kterou to slunce vlastně vytváří. Jo. Nemusíme ji rozumět, nemusíme to chápat, ale budeme tomu naslouchat, budeme to nějakým způsobem respektovat. A proto mě třeba ten chlapík fascinuje. Jo. Čím víc studujete toho Achnatona, tak tím víc si říkáte, buď to byl opravdový šílenec, nějaký epileptik prostě magorský, který dneska by musel být zavřený v blázinci, a nebo to byl prorok, který opravdu velmi dobře věděl, co dělá. Protože po něm, po jeho vládě, už Egypt se nikdy nevzpamatoval. Už se nikdy nevrátil k té imperiální, jo, k tomu imperiálnímu stylu existence. A mně přijde, že je to v něčem podobný. Když vědec říká, slunce se nechová tak, jak by mělo, tak podle mě říká, já vím, jak by se mělo chovat slunce. Asi jo. Kdyby se tam něco zvyklo, jako jak to tady tak dlouho bylo, co vám říká, ta historie z těch dějin, že vaše matky, rodiče, no, jako všechno bylo, najednou to tak není, je to ta změna a lidi jako přijímají různorodě. Můžu teda jenom, já bych se vrátila k tomu oteplování, A mně přijde, že spousta lidí si myslí, že vlastně děláme strašně, zničíme prostředí, zničíme ovzduší, ničíme oceány a tak dále. Ale já si myslím, že když se na to podíváte z toho většího obrázku, tak v podstatě, já jsem mluvila moje čeština, ale jsem to strašná. Každopádně té planetě, tomu vesmíru, většině úplně, já mám to, co my jsme jako úplně ukradení té planetě, jestli my si tady děláme odpadky, tak to je na nás, my v tom žijeme. Ale přijde prostě další doba ledová, přijde tsunami a té planetě je to úplně jedno, jestli tady žijeme v odpadkách nebo ne. Jo, jakože mně to přijde, že tady tyhle věci... Ano, přesně, že tady tyhle věci bychom si měli řešit jako pro nás a pro to, v jakém prostředí žijeme, ale jako ve výsledku nás to pak spláchne. Nebo to spláchne naše děti, nebo děti našich dětí. A jako je to... Jo, že je to strašně zvláštní téma, mě to hrozně zajímá. No hlavně jsou to dva úplně vlastně odlišní pohledy na věc. Jo. To je na tom skvělé, tak jako když jako má ta paleta snahu velkou trpělivost, jako, a pak to přijde přes tu hranici a najednou tam to řekneme, že to vědomí řekne, hele, takhle ne. Rozhozí to znova, složí to do krabice a začne znova. Už někdo tvrdil, že se tohle stalo na Marsu, jako něco podobného, že tam byl nějaký takový projekt, jako byl lidský, který... Takže se nepovedl, ale nějak zaniknul, že tam byly nějaké stopy. Vůbec nevím, jestli to je pravda nebo ne, to je hypotéza. Ale slyšel jsem to, tak taky nevím, co se tomu můžeme vystvořit, co chceme, že jo, ale... Je to jako zajímavé. Mě hrozně baví ta představa, že my jsme jako ty plechy, které jsou na hřbetě toho psa. A jako řešej toho psa. Jo, že prostě jako, ty blechy se tak jako sejdou a řeknou si tak jako, no, co ten pes, jako, kolik myslíte, že ten blech ještě dělá? Jo, ale ten blech, jako. Pes se kvádí umět.
Myslíte, že bychom ještě mohli takhle si tady jako udělat takovou díru? Jako? Ty chlupy tady, to nám tady vadí, jako, takovou očešem. Ale tím chci říct, že si myslím, že jestliže se tady vyskytou dva takhle, řekněme, odlišný názory, takhle dvě odlišný stanoviska, tak já se vždycky třeba snažím hledat právě to, v čem se jako potkávají. Protože to, v čem se liší, to je evidentní. Jo, v čem se ty stanoviska liší, to je zjemný. Ale v čem se ty stanoviska potkávají, to už není tak jednoduchý vlastně uvidět. A že vy jste řekla, že té planetě je to jedno. No, ale jakože nám jako lidem by to nemělo být. A proč si myslíte, že to té planetě je jedno? No, protože byly doby ledové předtím a jako z toho milionového, z těch milionů let, jak to postupovalo, jak se ta Země vyvíjela. A byly dinosauři, než jsou. My tady jsme, už nebudeme. Jo, zase bude něco jiného, zase nějaké, jako já si to tak myslím, že zase nějaký nový život se vytvoří po tom, co my už tady nebudeme. To rozumím, ale jako v čem, jako co z toho nasvědčuje tomu, že planetě je to jedno, jo? Vám je jedno, třeba zkuste si představit, že jste matka a vy máte taky několik možností, jak se chovat ke svým dětem, jo? Buď je můžete držet pod křídlama a vůbec je nenechat žít, jo? Nebo se nemusíte k ním vůbec vztahnout, jako, což je extrém, ale taky takový případy existují, že tý matce je to jakoby ukradený, je tady se narodil nějaký dítě, prostě otravný, prostě, jo? Nebo je to tak, podobně, jak už to tady bylo naznačené, že to dítě roste a matka vnímá, jak se to dítě staví na svoje nohy. A i když mě několik žen to vyjádřilo naprosto zřetelné, že mi řekli, já jsem cítila, že se nestanu ženou, dokud svoje děti nenechám žít. Dokud držím svoje děti, tak nejsem žena. Jo, tak jsem jenom matka. A kdo ví, jestli jsem opravdu matka? Možná jsem jenom část té matky. Ta, která drží to dítě a nevěří mu a nedůvěřuje, že je schopný žít samou. Ale když jsem přes to největší krizi vlastně se jako odpoutala od těch dětí, od té závislosti na těch dětech, tak jsem najednou zjistila, že můžu být jejich partnerka. Jo, a že jako mluvit se svojí dcerou jako s partnerskou bytostí je lepší, než být protektorská. A pořád fyzika, co jako má nebo nemá. Já chci jenom říct, že jestliže bychom si představili, že planeta Země je matka, tak je matka nejenom nás, ale i toho posledního komára, který tady poletuje tím prostorem. Myslíte, že jí je to jako pardon? Nebo té blechy. No přesně, nebo té blechy, jo. Nebo té vši, jo. Jako, a je to, myslíte, že té matce, tomu prostoru, tomu vědomí, který to celý tvoří, je nějaká jeho část ukradená. Jo? Pomyček mohl říct, no tak já mám rakovinu žaludku, no ale tak prostě to nemůže být ukradený, že jo? Protože prostě co je vědomý o žaludku? Jsem já snad svůj žaludek? Jestli mi rozumíte, co chci říct, jo? Já zdůrazňuji jenom to, že to je celé, že to je jednota, ve které vše souvisí nějak se vším, a nevím, jestli jedna část toho celku může ignorovat tu druhou, jen tak. Jako přesně tak, je to organismus. Jo, vy taky nejste ani svůj žaludek, ani svoje plíce, ani svoje srdce, ale ve chvíli, kdy vám vaše srdce začne vypovídat službu, tak se to týká celku. Kompletně, jo. Tak si já dovedu představit, že ten vesmír, nebo co, to vědomí, prostě vážným způsobem řeší otázku lidského elementu, který tady něco dělá. Teď jsme vlastně přistáhli tady na tom letišti a moje přítelkyně říká, před 300 lety bylo tady to letiště? Tady. Asi ne, že jo? A to je 300 let? Co 300? 100 let? Před 100 lety to tady nebylo. Jenom rostl les, že jo? A najednou tady máte beton, tady přistáhli letadla, jo? Vlastně nám to připadá normální, ale jako v tom rámci nějakého časoprostorového rámce, který není tak rychle jako náš život, který trvá 80 let. Jo, ta planeta žije v úplně jiném rytmu a může teprve teďka zaznamenávat existenci lidstva, který tady lítá raketama, letadlama, buldozérama, já nevím čím všim. Jako, jo, to chci jenom říct, že není tak... My to totiž...
takzvaně antropomorfizujeme, jo? Tak jako si prostě zloději myslí, že všichni kolem jsou zloději, tak se jinak si ten člověk, ta blecha, myslí, že vesmír má vědomí blechy. Ale není tomu tak. Zdaleka tomu tak musí být. Pardon, jestli chtěl něco. Pohodně, já jsem totiž to mala jen takovou kvázi víziu, kde jsem mala jsem pocit, že jako kdyby se rozprávám s nějakým duchom zeme, právě o této problematiky. A mala jsem pocit, že vyjadrila jsem tam takovou obavu, že jako se teda správáme k té zemi a že kam to speje a tak dále. A ta obava byla jako kdyby zmítnutá z ostola vysvětlením právě podobným, že vlastně ohledom toho veku té zeme, tak samozřejmě nie je tam jako kdyby moc důležité, kedy my prekročíme ten nějaký jakože ten limit. Rubikon, a že ona, a ona v podstatě samozřejmě niekoľko tých tisíc, 10 000 rokov je pre tú zem ničím, takže ona sa vlastne spamätá, všetko bude v poriadku, že akože o tú zem ako takú nemusíme mať obavu. Ale tu sa vlastne spája ten pohľad je, že my ničíme svoje prostredie, práve preto nám bola vlastne ako keby daná nejaká sloboda. A my musíme žiť v takom tom súlade s tou matkou. Pre seba, ale aj pre ňu. Akože on, dajme tomu, teda koncom, pre tú matku ako to nebude definitívne, ak my sa to nebudeme o ňu starať. Je to ako pre nás, pre ľudí, ale že výsledkom je proste ten súlad, ten balans, že musíme aj my počúvať tú matku. Áno. Nielen využívať tú slobodu, ako ten neskúsený teenager, on nakoniec na to príde. Jo, to je přesný. Já si vždycky teď představuji takovou situaci, o který mi někdo vyprávěl. Jestli si vzpomenete, jak ta tsunami zničila to Thajsko. Mm-hmm. Pobyla tam spoustu lidí, to byly desítky tisíc mrtvých. A přitom kousek vedle je ostrov, na kterém žijou nějaký indiáni. A ty indiáni si jenom sednou takhle na vor. Ta vlna je takhle zvedne, pak se vrátí. A oni se vrátí zpátky, mají tam takové chýše, které jsou teda samozřejmě asi poničené, ale oni v klidu se postaví jiné chýše, jo? A vlastně v podstatě mají tak, já bych řekl, prodyšnej způsob života, že pro ně to není žádná katastrofa. Oni se zhoupli na vlně nahoru a dolů, pak se vrátili domů, tady vyměnili pár klacků, trošku jako to opláchli. Od toho bláta. A jako není to pro ně katastrofa, zatím jsou spoustu jiných lidí, to vlastně zabilo, my jsme o tom četli, že jo, tady tam letadla, řešili tam nějakou pomoc, protože ten náš životní způsob je poměrně dost neprodyšlý z tohohle pohledu. No vlastně, a to si myslím, že já teda vidím hlavní problém tady v tom, že my jsme několik tisíc let vlastně vytváříme životní způsob, který v podstatě ignoruje svůj původ a snaží se vtisknout svůj model tomu prostředí. Což může dlouhou dobu vypadat jako dobře, normálně, v pohodě, klidně, chodíme tady přes města a jezdíme tady těma autama, lítáme těma letadlama, do chvíle, než vlastně nějaký živel, tak nějak ukáže hranici našich představ. A pak koukáme, že jo? A nazýváme to katastrofou. Jste to řekl, takový komentář, který souvisí s tsunami, že jste to teď zmínil. Setkala jsem se před pár lety s nějakým člověkem, byl to v cizině, ptala jsem se, co dělá, a on říkal, že výzkumník v laboratoři, kde vymýšlejí přístroj, který změří to, jestli přijde tsunami nebo ne, a když to vynalezneme, tak to bude vyřešení, protože a já jsem teda byla sticha, ale myslela jsem se svoje. To je takový, nikdo nemůže vynalézt žádný přístroj. Prostě ta tsunami vždycky přijde tak, že lidi tam nebudou vědět. A jestli tam vydávají miliony na to, že tam někdo nezmíří, tak ano. Jo, to zrovna z toho tsunami. Hlavně, pojďme teda, když jsme u tohohle příkladu, tak pojďme ještě do podrobnějších úvah. Za A, ten náš způsob té ignorace je vlastně pro mě vlastně opravdu fascinující. Já jsem mluvil s pár lidmi, kteří se tam toho účastnili. A jeden z nich mi ukazoval fotky a říkal, podívej se na ty fotky. Slon, stádo slonů, tou džunglí,
běží do kopce. Kdybychom chápali fungování přírody, tak už jenom to, že zkuste si představit nějakého jako indiána, který kouká na slony, jak běží do kopce. Asi by běžel za mě. No rozhodně by věděl, že se něco děje. Jo, on říkal, že i ptáci odletěli. Ani ptáci tam nejde. Ani vědí, že ty, jak jste říkal, že ty indiáni to vědí. Přesně tak, jo. A to je jedna věc. A druhá věc, která je, navíc slon, mě někdo vyprávěl, že se někdo ztratil v džungli a našel vyšlapanou stezku od slonu. A řekl si, tak to je dobrý, já teďka půjdu po té stezce a dojdu k řece. To mě zachrání. Šel 3 dny k té řece, protože slon nesnáší chodit do kopce. Jo, slon je takový zvíře, který když má překonat třeba 30 cm kopec, tak radši půjde o půl kilometru víc. Je to pro něj i z hlediska tvýho gravitace prostě lepší řešení. Kdyby tenhle ten chlap býval, šel jenom nahoru a dolů, tak tam byl prostě za 3 hodiny a takhle šel 3 dny prostě po sloní stezce. Takže už to, že slon se chová mimo svoje kategorie, je naprosto zjevný. A pak je druhá věc, a ta samozřejmě může připadat mnoha lidem metafyzická, ale protože já se bavím s různýma léčitelema, s takovýma lidma, kteří jako vidějí věci, které pro člověka možného jsou neviditelné, tak oni řekli, já říkám, vysvětlete mi, jak je to možné, že někdo to přežil a někdo ne. Já nevím, si, já tady všichni nevypráví takovou historiku, která se taky týká tady té tsunami, a mě teda fascinuje. To nám vyprávěl Jan Hinkl, náš kamarád, který dělá, teď už dělá restauratéra a předtím dělal takovýho režiséra. A on říkal, tak já jsem teda letěl do toho Thajska se svojí novou ženou, s naším malým dítětem, chtěli jsme tam být, od Vánoc do Silvestra, že si tam jako užije to teplo. Oblíbený hotel, do kterého lítáme, měl kompletně obsazeno. Tak jsem naštěstí, aspoň na Silvestra, jak ty lidi odlítají zase zpátky, tak se to tam uvolnilo, takže my jsme věděli, že Vánoce oslavíme v tom blbým nějakým hotelu a na Silvestra půjdeme do toho, do kterého jsme chtěli. V letadle, když jsme tam letěli, spotkali jsme strašně sympatickou dvojici a ty nám řekli, a my jsme tam v tom hotelu, tam v tom, který se jim líbil. No tak dobrý, tak aspoň si dáme silvestrovský přítek. Přiletějí do toho svého blbýho hotelu, tam jim řeknou, jste ve druhém patře, jako jak ve druhém patře, my máme malý dítě, nechceme běhat nahoru a dolů s malým dítětem, žádný bytek tam nebyl, my chceme bydlet v přízemí. Pardon, zítra to vyřešíme, teď to prosím vás vydržte, normálně si vyspěte a zítra vás navedu. Dobře, jdou spát, Jára Hinkl říká, dáme se budíka. Na co budíka, když dítě vstává v 6 ráno, nemůžeme zaspat. Že? Dítě spí do 10, poprvé v životě, zaspěj, Jára Hinkl. Normálně roztrpčený, takže blbý hotel, druhý patro, a ještě bez snídaně. To je v hajzlu, jo? A ta jeho žena takhle vyjde na terasu a říká, a ani to moře tady není. To, co říkali, že tady bude moře, ani to tady není. To byl ten okamžik, kdy to moře ustoupilo. Jo? A teď koukají takhle na to, s tím dítětem v náručí. A najednou ta žena říká, hele, tamhle vzadu je taková vlnka. A ta vlnka se přibližovala. A takhle lodě vyhazovala do vzduchu. A ta manželka říkala, to je nějaká trošku zvláštní vlnka, že ona jenom lup. Vlnka tam prostě to všecko zaplavila. Všechny lidi, kteří byli tam dole na té snídani, utopila. A oni ještě s nějakýma pár lidma na střeše 3 dny čekali, než je tam odsud někdo prostě. A člověk si klade tuhle otázku. Jo, jako to. No přesně, my si často říkáme, už starí Řekové tohle říkali, lidi nikdy nepoznají, co je pro ně dobrý. Když k ním přicházejí větší sračky, tak se radujou. A když k ním přichází něco, co opravdu pro jejich život má nějaký smysl, nějakou kvalitu, tak utíkají a říkají, ne, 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 tohle my nechceme. Jo. A stejně se vrátím k tomu ještě, co vy jste řekl. Já jsem opravdu přesvědčený o tom, že to, co se momentálně děje,
na planetě Zemi, potažmo v celém vesmíru, lidi vůbec nerozhodují, že je to nějaký druh vibrace, která, jako, když si představíte, jako, že máte páteř v těle, tak takováhle páteř probíhá celým vesmírem a to je páteřní informace. To je páteřní informace, která proměňuje svoji kvalitu. A toto proměňování té kvality je to trochu možná podobné, jako když se ty plechy baví o tom psu a ten pes se prostě zvedne a poklepe se a hotovo. A nedělá to kvůli těm plechám. Ani to nedělá z žádného jako záměru, který my mu přisoudíme. Prostě to udělá a hotovo. A plechy, jak se zařídí podle sebe, že jo? Ty plechy, které se tam vytvořily New York, tak budou mít asi problém, že jo? Ty plechy, které tam mají trošku takhle čtyři chlupy přes sebe, jako týpí, tak třeba takový problém mít nebudou. Jo, ale osobně si myslím, že to, co se momentálně děje, čemu se říká globální oteplování, že v tom lidský podíl na tomhletom procesu je úplně zanedbatelný. Prostě vesmír řek, takhle to teď bude. Jako když vezmete pár polínek a přiložíte do kamene. Takhle si myslím, že to je. A kdyby vás to zajímalo, tak ještě existuje takový pohled, který pro mě jako dává smysl, byť současná věda se k němu dostává velmi pomalu, protože to jsou jako makro pohyby, které zabírají třeba 24 tisíc let a věda současná trvá asi 100 let. Když vám současný vědec dneska něco povídá, tak vám povídá něco, co si myslí lidi, tak asi 100 let. Ale lidstvo tady je 2 miliony let a vesmír tady je několik miliard let. Jo, jako to je podle mě něco, co by se mohlo považovat za tradiční. Tohle je jinak jako to, co my považujeme za tradiční, to je, jak říkám, to je jako ty brechovář. A vlastně velmi zajímavý úhel pohledu říká, že existuje něco jako platonský měsíc, který trvá 2000 let, protože planeta Země má takovou osu a ta osa opisuje takovou zvláštní křivku. Jak se ta planeta otáčí, my máme představu, že je tady osa a kolem ní se otáčí ta planeta. Ale ta osa má ještě těžiště a otáčí se kolem toho těžiště. Jo? Když mi to vysvětloval nějaký astronom, tak mi říkal, to je jako když se roztočí káča a když končí ten pohyb, tak se vlastně točí ta osa, jo? Kolem svýho těžiště. A tady tenhle ten kruh, který ta osa opisuje, trvá 24 tisíc let a ukazuje vždycky směrem do jednotlivých znamení. Akorát, že to není měsíc, jak jsme my zvyklí, ale 2000 let. A netočí se to ve směru hodinový průčiček, ale obráceně. Jo, takže třeba v současné době skončilo období ryb, který trval 2000 let, a nastává období vodnáře, který bude zase trvat zhruba těch 2000 let. To je to moje období. Tak. A existuje něco, čemu se říká fotonový pás, který běží celým vesmírem. A v ten fotonový pás z našeho pohledu zabírá znamení vodnáře a znamení lva, jo, který stojí přesně proti sobě. Když si představíte ten fotonový pás, tak on běží takhle. Ty ostatní znamení jsou vždycky jakoby ve tmě, tady i tady. Takže jakmile ta osa planety Země zamíří do vodnáře, tak jsou 2000 let, kdy právě prudce stoupne tady ta světelnost. Jo? Někdo mi to vysvětloval i tak, že to jsou vždycky období takzvaného zlatého věku. Jo? Že těch dalších 10 000 let je to zapomnění, kdy se zase položí do té tmy. Jo? V tom světle si lidi jako vzpomenou. Jako, že se někam posuneme. No, zkuste si to představit tak, že prostě máte místnost a ta je tmavá a najednou v určitý fázi se rozsvítí to světlo. Takže vy vidíte, co je. Vy vidíte ty souvislosti. A to přináší vodnář a zároveň lev. Jo, zatímco v momentě, kdy to znovu vystoupí z toho vodnáře a z toho lva, tak se to znovu ponoří do té tmy, takže se jakoby znovu zapomene. Jo, říká se tomu, mně se hrozně líbí tohleto vysvětlení, ten Brahma, který stvořil celý ten vesmír, že sám se sebou se hraje na schovávanou, protože jinak nemůže zažít překvapení. Jo? A on 10 000 let zapomene, kdo je, a na 2000 let se vždycky vynoří a vzpomene si, jo, aha, já jsem Brahma.
Bože můj, co tady blbluji. Bože můj. Bože. Tak se to znovu založí zpátky do té tmy. Jo? A takhle to jakoby si můžeme představit, že v nějakém cyklu 24 000 let probíhají tyhle cykly. A jak dlouho trvá ten cyklus? 2000 let. No. To je rozdobo. To je rozdobo, no. Teď jsme do něj sotva vstoupili. A podívejte se, co se děje. Cyklusy. Čechák vládne, Slovák. V Americe. Trend. Ale že on trending jsme vytvořili tady ještě my v Čechách. Jsme vlastně zakladatelé trendingu. A my jsme říkali, až ten přijede k nám do Čech, což se nikdy nestane, že bychom mu zaspívali píseň Každá trampota má svou mes. My jsme připraveni. Tak když on jede do Severní Koreji, možná přijede do Čech. Tam by mu to měli zaspívat. Korejský. Severokorejský. Každá trampota má svou mes. Takže vrátím se zpátky k té vaší otázce. Jo. Já bych si prostě myslel, že tady je určitá objektivní vibrace, kterou neurčuje nikdo z nás. Naopak, ona určuje nás. A na nás je pouze to, jakým způsobem jsme schopni s touhle vibrací být v kontaktu. A možná se někomu stane, že zjistí, že musí změnit zásadním způsobem svůj život, aby s touto vibrací mohl právě v tom kontaktu být. Ono v tom neustálém ruchu v tom městě to není dost těžké. Není to tak jednodušší, jako pro ty Indiány. Teď mi někdo říkal, přesně souvisí s tím, na co jste se ptal, že nějaký misionář přijel Indiánům do Jižní Ameriky a říkal jim, já ho teď budu vyprávět o Ježíšovi. A oni, tak jo, tak jo, vyprávěj nám prosím tě o Ježíšovi, všeho jsme o něm neslyšeli. A on říkal, Ježíš, úžasná bytost. Přál bych vám, abyste ho poznali. A Indiáni říkali, takže ty jsi mluvil s Ježíšem, ty znáš Ježíše. Ne, já jsem mluvil s Ježíšem. Tak tvůj otec mluvil s Ježíšem. Můj otec taky nemluvil s Ježíšem. Takže otec tvýho otce mluvil s Ježíšem. Taky ne, u nás vlastně nikdo nemluvil s Ježíšem. Tak možná nám přišli právě o Ježíšovi. Vy s ním nikdo nikdy nemluvil. Vynikající, že jo, prostě. A pozor. A on řekl, no takhle, sice neznám nikoho, kdo by mluvil s Ježíšem, ale Ježíš v mém životě způsobil nesmírnou změnu. Hrozně mi pomohl. Já jsem byl v Heizlu, když můj kamarád spáchal sebevraždu. A Ježíš mi strašně v tu dobu pomohl. A Indiáni ho poslouchají a říkají, počkej, tvůj kamarád spáchal sebevraždu, to znamená, že ty žiješ ve světě, kde lidi sami sebe zabíjejí. Bohužel, u nás se to děje a Indiáni už vůbec nic nám neříkají o Ježíšovi. Nechceme o něm nic slyšet. A pak bylo podle mě ještě daleko, on říkal, pak bylo ještě jako větší síla, když on vyprávěl o nějakých věcech, které se tady u nás dělou. A přitom se rozčílil. A jak byl rozčílený, tak křičel. A oni řekli, prosím tě, proč teď zvyšuješ hlas? A on, no protože to jsou různý věci, atomová bomba. Jaderní elektrárny, armády, války, tato, prostě všechno možný. Izrael a Amerika. A oni, dobře, klidně nám o tom vyprávěj dál. Ale prosím tě, neslyšuji při tom hlas. Tím přivoláváš démony. Jo, víte, to je podle mě věc, na kterou pořád zapomínáme vlastně. My vytváříme svět, ve kterém jakoby nemusíme být vdělí a nemusíme být pozorní, ale přitom to je přesně to, co nám chybí. Uprostřed toho betonu, jo? Uprostřed toho všeho. A pak si říkáme, že slunce se nechová, jak by mělo. Takže ty znáš Ježíše. A pak jsem chtěl říct ještě jednu věc, vlastně tady na ní taky bylo naraženo. Hodně lidí, možná, že si to taky myslíte, nebo jste se s tím setkali, říká, že planeta Země je rozlobená na to, co ty lidi tady dělají.
Já jsem mluvil s tolika matkama, jejichž děti berou drogy. Jsou to kriminálnice. Nezažil jsem jediný otec, ano, jo, otec možná řekne, tohle není můj syn, no, já se od něj distancuju, ale matka tohle, nezažil jsem matku, která tohle by byla schopná udělat, která by řekla, tohle není můj syn. Jo, chová se různě, nelíbí se mi, co dělá, ale je to moje krev, já jsem v sobě nosila, prostě. To, my na to pořád zapomínáme, že? Protože se tak jako zvláště distancujeme do toho, v čem žijem, ale matka to takhle prostě nemá. Proč by měla matka být rozčílená? Já si osobně myslím, že až ta matka jako spustí nějakou očistu, tak to udělá ve chvíli, kdy už to opravdu jinak nepůjde. Jo, myslím si, že do té doby pořád bude dávat ten prostor nám, abychom něco teda změnili. No, nevím, jestli znáte, je hrozně hezký film, myslím, že se přímo jmenuje Indigové děti, kde jsou rozhovory s mnoha různýma lidma. A mě tam nejvíc oslovila žena, která je šamanka kmene Hopi. Hopiové jsou taky strašně zajímavý indiáni, který žijou někde v Nevadě. A tahle šamanka říkala, nám tady naši předkové namalovali cestu lidstva, tak na skálu. Je to vyobrazení, který je starý tisíce let. Tady je to namalované, tak se pojďte podívat. A říká, tak tady jsou ty lidi, že jo, teď oni se nějak vyvíjejí, tady má v ruce klacek, tady má v ruce dva klacky, tady už bydlí jako ve stavu, jo, tady bydlí ve vesnici, a tak se to tam jako vyvíjí. A ona pak říká, pro nás je nejzvláštnější takový moment, kde se tady furt to lidstvo jde jako po té jedné cestě a najednou se ta cesta rozdvojuje. Podívejte se, a tam je jako obrovuje tam rozdvojka. Ty jedny jdou pořád dál a ty druhý, co takhle podmočili doleva, jsou furt větší a větší. Ten člověk je tam namalovaný, větší, pak ještě větší, pak ještě větší. Furt je ten člověk větší. Zatímco ten, co pokračuje po té cestě, nastoupený tisíce let, je furt stejně velký. Je to přesně, jak říkáte. A ona říká, tak se podívejte na toho člověka, který odpočil doleva a je větší a větší a větší. Tady ta cesta končí. Nevede dál. Normálně nevede dál, prostě jo. Možná už je ten člověk tak velký, že se sem nevejde. Možná, že to je podobně jako u těch dinosaurů. Byli tak obrovský, že už se nevešli na tu planetu, prostě, že už to nešlo jako takhle to jako nechat dál. Prostě v každém případě ty Hopiové to mají takhle namalovaný. Člověk je větší, větší, větší a najednou je tam zeď a dál to nepokračuje. A ona říká, a teď se podívejte na ty, který pokračovali dál po téhletý cestě, kde se nezvětšujou, kde zůstávají furt jakoby stejný, stejně velký. Normálně pokračuje dál. A nesmírně zajímavý tam je moment, ve kterém ona se přesně vyjadřuje tady k tomu. I matce zemi, i situace, ve které jsme. A říká, dokonce se přitom rozpláče a říká, ještě je čas. Ještě pořád je čas. Ještě se můžeme vrátit na tu cestu do srdce. A to my nemůžeme vědět, jestli my jsme západ nebo jdeme pořád rovně. A kdo to má vědět? To je ono. A kdo říká, že když zahneme, že tam nebude další rozvojka? Ale já si myslím, že tohle přirovnání je docela dobrý v tom, že ono jedna věta pořád pokračuje tím městě. Akorát prostě někteří z nás asi se prostě odešli tohle cestu. Takže pokud tohle skončí, tak tady bude pořád dostatek těch lidí, kteří právě jdou tou správnou cestou a ti třeba prostě dál zachovají ten rok, nebo nějakým způsobem to bude pokračovat. Určitě je tady nějaká ta věc, která to musí zredukovat. Já si myslím, že je to docela dobrý přirovnání. Tím, že to jsou tam vyobrazení jako větší a větší, to asi není jako z hlediska velikosti, ale že to z hlediska důležitosti, co třeba my osobně si tam nemyslíme. No, jeden francouzský sociolog přímo říká, že člověk dneska je monstrum. A
když jsem jako se tím zabýval, tak jsem říkal, jaký monstrum, jako, co pak tady sedí nějaký monstra? Když sedí lidský bytosti, že jo? A on říkal, jasně, ale to musí vzít auto, dálnici, supermarket, město, atomovou elektrárnu, raketu, to všecko je ten člověk. Proto je to monstrum. Raketa už je moc. To už se přehrál. Raketa ne, raketu beru zpátky. Člověk není raketa. Jsme neustále monitorování. Takže on říká, prostě je to monstrum. Jo, člověk je monstrum. A kde vy, proč vy myslíte, že by člověk to nemohl jako vědět, že člověk nemá to měřítko nebo? To se dá rozpoznat, až když se koukneme zpátky, takže my to nemůžeme určit. To může určit ty, co přijdou po nás. Ten okamžik je tak hrozně velký, že my to nemůžeme určit. Já s váma souhlasím, no, ale přesto si myslím, že... My můžeme dělat to, co si myslíme, že je správně, to, co si myslíme, že je ta správná cesta. A nemůžeme se my ohlídnout dozadu? Můžeme, samozřejmě. A co vidíme, když se ohlídneme dozadu? Ať nevím přesně, kam říkáte, co vidíme. No ne, vy říkáte, no. My nemůžeme mluvit o své přítomnosti, jasný. Protože nevíme, kam povede. Jo. Ale je možný při pohledu zpět. Jakože bych se třeba vrátila v čase a zastavila auta? Jakože auta jsou třeba zlo, bych si řekla? Tak to je hypotéza, že? Asi nemůžete udělat. Právě, protože... já si myslím, že pořád je krátký časový úsek. No, to jste jako... Jestli já můžu přerušit na to, jak masově v podstatě žijeme. Na to, jak obrovské Tovární, na mlíko, na zpracování masa, na prostě, jako všechno je to v takovém množství. Ale já to nechápu. Jako nejsme ani schopni spotřebovat, takže jako, i kdybyste se podělali třeba tady v tomhle smyslu a podělali se zpátky, tak já si nepamatuju, že bychom u babičky měli maso každý den. Nebo jako jo, když to takhle vezmu. Jsme ho měli. Jo, tak třeba jsme to měli třeba jako, že to bylo takový, jako zabil se králík na Velikonoce, jo. Já to mám spíš jako, že já nesnáším, když lidi zabíjejí zvířata ze sportu nebo pro zábavu. Když to zabiju, tak to sní. No, když se zabije slo, že... celá vesnice ho sní, já si myslím, že to správně. To já jako nejsem proti jezdění masa třeba, jo, ale mně přijde, že jsme došli do takového měřítka, že už je to jako... Jsme zapomněli, že je zatím proč? Nějaká vědost. Jo, že jako že my si prostě vezmeme do regálu a zapomeneme, že zbytek jako toho zvířete, který třeba nebylo využitý, jo. Že prostě je to má jako toho příliš moc, no. Všechno je biznis a všechno se dělá pro peníze. No. No a hlavně ten člověk se v tom ztrácí. Tak? Jo, a hlavně jsou špatně nastavené hodnoty, jakože to, a to je tím, v čem žijeme, jakoby kvůli těm penězům. Protože v dnešní době si v podstatě člověk může koupit skoro všechno za peníze. Už i dřív se říkal, že zdraví si člověk za peníze nekoupí, ale koupí si lepší péči, bohužel. Jenže tak to je, ten svět je prostě jako nastavený, no a je to horší a horší mi to přijde. Víš? V tomhle tom smyslu, jako. No ne, ale... A pak ten člověk má tu hodnotu těch peněz jakože nad hodnotou třeba lidského života ještě. No to je bez debaty, jo. Protože přesně, jo. Když se podíváte směrem do minulosti, tak zjistíte, pokud teda se opravdu podíváte do té minulosti, tak zjistíte, že vždycky pro určitou dobu, pro určitý lidi nebo pro nějakou si kulturu bylo něco, co bylo označováno a chápáno jako božství. Jako božství prostě, jo. Mělo to různé formy, mělo to různé podoby. Jsme my schopni dneska vnímat, že božství je ekonomika. Že ekonomika. Já jsem si zrovna dneska říkal, když jsem, já nevím, jak tady kdo z vás dlouho žije. A možná, že to se teďka řeknu, bude pro vás úplně jako šílený, jo, ale já měl kamaráda, který se za komunistů emigroval, byl to Slovák, a emigroval do Ameriky. Pak se v Čechách stal převrat, v roce 89, on se vrátil, seděli jsme na pivu, pak tam zase odešel, no, prostě, ale nějakou dobu to zkoušel, že si myslel, že se fakt něco v těch Čechách změnilo. A když jsme se bavili
o tom jeho životě, který on žil v Americe, tak on mi tenkrát poprvé v životě řekl myšlenku, která mi do té doby opravdu jako vrtála. On řekl, v Amerike peníze dokázali to, co se tu nepodarilo komunistům. Proč je to nějak? Poprvé v životě jsem uslyšel tuhle myšlenku od člověka, který 10 let žil v Americe. A když se na to podíváte, já nevím, kdo z vás to může vidět, nebo kdo z nás to vůbec může vidět. Nám v Čechách se zdá, některým, neříkám, že všem, ale některým se nám zdá, že reálný komunismus je někde jako od Mnichova dál na západ. Když to tak jako pozoruje, když tak zachytáváme ty vlaštovky toho, že někdo... Já vám řeknu teďka příklad. Mám kamaráda, který má řetězec, který se jmenuje Dobrá čajovna. Prodává čaj. V mnoha městech České republiky jsou ty dobrý čajovny, on je jako středisko, on jim dodává ten čaj, distribuje to a nějakým způsobem organizuje ten řetězec. Je tak úspěšný, že expandoval do Ameriky. A má problémy, jako každý, kdo podniká, že prostě má ty čajovníky, čajovník si otevře někde čajovnu, něco podobného jako tady to. Začnou se tam scházet lidi. Čajovník je atraktivní, takže vychytí nějaká dívka. Dají se dokupy, mají spolu třeba dítě, jedno nebo dvě. A najednou ona mu říká, hele, tak jako, ty jsi šel v té čajovně, doma nebudeš, tak on najme jinýho chlapíka, který tam dá ten čaj, on je teda doma, víc. Lidi přicházejí do čajovny a říkají, kde je Igor? No, je tady prostě Jirka. Ale my jsme přišli za Igorem, říkají ty lidi, jo. Protože už on vytvořil nějaký pole, že jo? Je tam něco vytvořeného. Prostě vzniká problém. A on, ten můj kamarád, si mě tam pozval jako na takovou přednášku, abych mluvil o tom rozdílu mezi muži a ženami a co to v tom, co ta vztahovost vlastně znamená. A já jsem jim to začal vysvětlovat a úplně jsem viděl, jak on je takový jako napnutý. A potom on mě někam vez autem a říkal, ty vole, já jsem čekal, kdo tam po tobě vystartuje. Ty jim tam říkáš takové věci. Který musí prostě srát. Já jsem říkal, já to chápu, ale prostě bohužel se s tím setkávám v té ordinaci, takže prostě to neříkám ani, protože bych si to myslel. Prostě je to zjevný, některé věci jsou zjevný, když to slyšíte po druhý, a potom po 20. a potom po 200. a potom po 2000. tak už vám začíná docházet, že to je ten archetyp, o kterém mluvíte, že to opravdu tak je. A on říkal, to je vidět, že nemá žádné zkušenosti s Amerikou. Já říkám, zkus mi to přiblížit. A on, hele, a teď mi to vysvětloval, že má těch 10 čajoven, ty jsou v Americe, a že tam naráží na tyhle ty problémy, teď se mu tam rozpadají ty. Jo, to, co tam on vytváří, to, co on dotuje nějakým způsobem, tak se mu to z těch důvodů rozpadá. A tak on napsal dopis pro ty čajovníky. Napsal ho, nechal ho přeložit do angličtiny, protože říkal, já tak dobře anglicky neumím, radši jsem to napsal v češtině, ale dbal jsem na to, aby to bylo genderově korektní, takže jsem napsal čajovník, čajovnice. Jo? A všechno, co takhle popsal, bylo genderově korektní, takže on, ona, najde si jeho, jí. Až došel k té fázi, se jim narodí to dítě a tam mu to jedinkrát ustřelilo, že napsal, že to dítě, který se jim narodí, že s ním zůstává ona, jako doma. Nám to furt připadá jako normální, jo, ale já to chápu, že genderově to není jako v pořádku a ani to není korektní. Ale prostě takhle to on napsal. A pak mi říkal, a teď si představ. Jedny ty čajovníci, který jako v té Americe jsou, to je lesbický pár. Jo. Ona je jako dvakrát ostřižená, otetovaná, ostrá, prostě. Páku bych si s ní nechtěl dávat. Ta druhá nyní taková jako ženská, ty vlasy, takové prostě. S
Samozřejmě dítě si nechala udělat ona, že jo, prostě jo, vidět do nějakého anonymního dárce, takže porodili to dítě. Samozřejmě, že s dítětem je doma ona, Nina. A ta druhá jako drží tu čajovnu. Všecko je to přesně tak, jak on to napsal, akorát, že to není genderově v pořádku. Takže začali mu chodit velice sprostý dopisy. A mě totiž, víte, co mě se na tom ještě strašně líbí? Že ty, já to tady nemůžu ani jako říkat ty slova, které oni mu psali do těch dopisů, ale ta rozhořčenost, ta dotčenost, ta určitá vulgarita samozřejmě byla velmi dobře omluvená jeho genderovou nekorektností. Proto je možný jako to na něj chrstnout, jako ten hnus, jako veškerý, jo, jako. No, takže říkal, já jsem musel prostě si koupit letenku, odletět do Ameriky, zvát je na večeře, na kolenou se jim omlouvat a prosit je, ať dál vedou tu čajovnu, že jsem to tak fakt nemyslel. Opravdu jsem to nemyslel tak, že jako ona musí být s tím dítětem doma. On taky může být, on jako. Samozřejmě, jo, jako to nemůže nikomu brát jako takovýhle právo. A já si myslím, že jestliže jsme došli do této fáze, takže je tady taková určitá rovina. To je to, čemu říkám ten komunismus. Jo, vy si to třeba samozřejmě nemůžete pamatovat, ale na komunismus nemůžete uplatnit selský rozum. Jo, nelze. Selský rozum v komunismu neznamená vůbec nic. A selský rozum nemůžete uplatnit na genderovou korektnost, nemůžete ho uplatnit na upřednostňování idiotů, nemůžete ho uplatnit na jakoby pohlavní rovnost. Korektnost jako taková znamená prostě nech si srát na hlavu a drž hubu. My, když jsme vyrostli v komunismu, to víme. Tomu se tenkrát říkalo uvědomělost. To byl uvědomělý občan. Soudruh. Soudruh, uvědomělej, to znamená drž hubu prostě, myslíš si, co chceš. Drž hubu a krok prostě, jo. To je korektnost, uvědomělost, jako tohleto, jo. A když to jako pozorujeme my tam od nás, jako z východu, při pohledu se směrem na ten západ, tak se opravdu nemůžeme někteří z nás teda zbavit toho dojmu, velmi nepříjemného dojmu, že tady je komunismus, reálný, skutečný komunismus, jo? Samozřejmě, ten bůh ekonomie to dokonale zaštiťuje, protože to je živý bůh, skutečný bůh. A je tak chytrý ten bůh, že to není žádný bůh totiž. To je stejný, co nám říkali za toho komunismu. Vědecký světový názor, jo? Samozřejmě problém byl, když jste začali studovat vědecký komunismus, jo? To byl trochu problém, jako, protože potom vás to nutilo o tom jako uvažovat, o těch blábolech, který tam vykládali, a člověku to skříplo. Tady je to lepší, tady nemá co skřípnout. Máte kreditku? Máte. Strčíte to do bankomatu, vypadnou vám peníze? Vypadnou. Tak co? Je to živý bůh. Skutečný bůh. Zkuste se od tohohle Boha odklonit. Zkuste to. A hodně rychle zjistíte, kde je Bůh živý. Jo, a proto si myslím, že je dobrý vzít v potaz to, co říká ten Indián, který říká, vy u vás si sami berete život. Už nic nám neříkejte. Váš Bůh není náš Bůh. Náš Bůh je prostě tady, to je ten strom. Jo, to je ta řeka, to je ta ryba v té řece. Váš bankomat, to je váš Bůh, náš není. Jo, a pak to uvidíte. Jo, vy říkáte, že není možný o přítomnosti nic říct. A já tvrdím, že to je možný. Akorát je to krajně nepříjemný. Jo? I neříkám, že to, co žijeme, je dobře. Jo, ale je to... Potřeba bychom daleko víc příkladů. Nebo... A tak je těžký srovnávat Indiány třeba s náma. Jistě. Jo, kdyby jsme srovnávali, já nevím, třeba Francouze s Britama, tak už jako, protože je to blíž,
je to trošku podobný, tam se dá vidět, jestli jako kdyby se někam někdo odklonil. A možná, že by ještě stálo za to, si zkusit představit, že tohohle indiána, kterýho my sami se sebou nemůžeme srovnávat, teď nevím, jestli bohužel nebo bohudík, nosíme sami v sobě. Kdybychom totiž toho indiána mohli amputovat, já bych byl první, kdo tam stojí u toho doktora, prosím vás, amputujte mi indiána. Já nechci indiána mít v sobě. Hrozně mi dělá problém v mém životě, protože se furt ptá. Proto stejně jinak nejde. Stejně pro problémy. Stejně to jinak nejde, ale ty problémy vám dělá ten indián. Ne ten domestikovaný člověk ve vašem mozku. Ten to jako vysvětlí, ten to přijme, ten vám řekne, dobře, jsou 3 hodiny, tak budu stát v autě 2 hodiny. Indián se ptá, svítí sluníčko, proč sedím v autě? Mm-hmm. Proč dělám to, co nechci? Ale já si myslím, že pro mě je to dobře. Jasně. Jo? Ale pro mě je to dobře. Jasně. Tak si řeknu, proč sedím v tom autě a řeknu si, no, zítra nepracuju, tak já to teďka jsem tady za to v zácpě, no, tak to tady postavím na to a půjdu si sednout do Meadows a za 2 hodiny pojedu, no. Ale to udělá ten Indian, že jo? Ale to pro toho ho mám ráda. Samozřejmě. Ale já nemůžu jako srovnávat civilizaci, já nevím ani, jak oni tam žijou v podstatě. Já nemůžu srovnávat něco, co neznám, s tím, co znám v podstatě. Já vám říkám prostě, když můj Indian kouká na televizi, a uprostřed filmu na něj vychrstne reklama, tak můj indián je prostě zděšený. Vůbec to nechápe. Nerozumí tomu. A to, že jich tam je. A říká, proč vyšleš nás? Proč přivoláváš toho? A já se ptám svý známý, která dělá reklamy, a ona mi řekne, kamarád, ti přece napíše SMSku aspoň 3x denně. Aby ti dal najevo, že tě má rád. A to je reklama. Jo, dávám ti najevo, že tě má rád. Já říkám, hele, můj kamarád, opravdový kamarád, s tím já se potkám, když se s ním chci potkat. A když mi napíše 2 SMSky za den, tak si říkám, že má asi fakt problém. Nějakej větší. Tak je to o tom, že se můžete naučit žít. Tím indiánem. No. A když s ním žijete, tak pak je váš život lepší. Rozumím. Se nemusíte hádat v sobě. A nebo vzít, dobře, indián mi dá option, můj civilizovaný člověk mi dá výběr a já si můžu vybrat. Jasně. A můžu to s nima porovnat, můžu se s nima rozhodnout. Jo. Já bych si svýho indiána nechala. Akorát, že právě ten váš indián možná časem vám může začít jako poněkud úrazněji sdělovat, že to, co vám říká vaše civilizovaná část, je prostě prolhaný od A až do Z. Celý kompletně. Postavený na lži a na strachu. Tak ne? Ne všechno. Stejně tak indián musí mít vždycky pravdu. Ne, o to nejde. Mít pravdu nebo ne, tak je něco pro vás znamená mít pravdu. Ale jestliže motivem je strach, tak to znamená, že hybatelem je lež. Indián nejedná na základě strachu. To není jeho... Ale hybatelem nemusí být lež. Tak mi to zkuste vysvětlit, jako proč tady žijeme v takovémhle prostoru. Proč na mě teda mluví, proč mi nenechá vyprávět příběh? Proč mi do toho se serou s pastou na zuby? Ještě lepším si padá. Přesně. Protože to je lež a manipulace. Ale pak co můžete udělat? Můžete to vypnout? Jistě. A můžete si číst knižku. Jistě. A tam ta reklama teda nebude v kucí neudělat. Snad ne. Přijde u doby. Možná mi to už běží z radiátoru. Jestli mi rozumíte, co vám chci sdělit. Já to chápu, ale já prostě to vidím jinak. Já jsem trošku složitá. My víme.
Jak jste mluvil nebo o tom odchýlení, vy jste mluvila o tom, jako ty rozdělení cesty a plánu o těch penězích a těch automatech, že bankomatech. A mě to strašně připomnělo takovou tu Ameriku, kdy tam žil ten Kennedy, ten prezident, že jo. A jak vlastně byly takový ty, řekněte, zelený dolary, jakoby, co byly skuteční, co byly za něčím podložený. A potom přišla ta federální rezerva a začal ten neustálej dluh. A tam mě, jak mi to připomnělo, to odchýlení. Vlastně, když jsme měli nějaký, řekněme, systém, jestli chceme, který jakoby byl nějak udržitelný. A pak přišli těch pár chytrých hlav, šel z NDR samozřejmě. A ty vynaložili tu rezervu a neustále tiskli peníze, který pak je ten systém, který je neustále dluhem. Nějak to zadlužit a pak to půjde do nekonečných rovnic, když se ono udržitelný. No hlavně, rozumíte, když vedete tady to, a věc přesně. Jo. Mně to přijde hrozně zajímavé, když se bych podal to srovnání. Jestliže v indiánské vesnici žije nějaký člověk a ostatní mají dojem, že by bylo dobrý, kdyby byl náčelník, tak prostě nejdřív se spolu poradí, nejdřív ho pozorují 10, 20, 30 let. Pak se spolu poradí, pak zajdou domů, řeknou mu, hele, chtěl by si dělat náčelník, ale řekne, to určitě ne. Protože není ani ambiciozní přehnaně, není ani nezodpovědný a má nějaký druh svědomí a soudnosti. A oni ho musí přesvědčit, aby se stal tím náčelníkem. My žijeme ve světě, kde je to úplně obrácené. Úplně obrácené. Idiot obvykle nějakým způsobem nekompetentní, méněcenný, myslím, že jsem za komplex. No, ale já bych řekl deprivovaný. To je asi větší problém. Jo? Že to je ten deprivovaný člověk, který zřejmě od malička má pocit, že jako... Že tak, jak to je, to není v pořádku, že by toho mělo být míň nebo víc. Prostě jo, že by lidi ho měli víc respektovat a blablabla. Bla, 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 bla. A takový člověk se tam prodere. No a on potom vlastně určuje tu úroveň. A tohle je vlastně velmi podobné, co jste řekl. Protože když se na to podíváte z hlediska historie, tak já vám vím, že první dosáhnul státovky takzvaný. Že v Amerika je založena na tom, že bankovky tiskne bank Rothschild a Rockefeller a oni vlastně půjčují vládě. Na dluh. To mě přijde vynikající. To je opravdu jako... Dobrý nápad. Vynikající nápad. Mě to připomíná ten vtip, jak se nějaká holčička sedne na klín svýmu dědečkovi, který shodou okolností se jmenuje Rockefeller. A říká mu, dědečku, proč ty jsi tak bohatý? A dědeček říká, to proto, Natálko, že já jsem vždycky byl na lidi hodný. Když lidi kupovali, tak já jsem prodával. A když potom prodávali, tak já jsem kupoval. Fascinující. Přesvědčili o tom, jak je na lidi hodný. Že? A vlastně Kennedy, nevím, jestli byl kolikátý byl v řadě, ale byl to jeden z těch prezidentů, který řekl, nebudeme to takhle dělat. Oni ho zabili, zavraždili. Lincoln taky. Jo, jako každý americký prezident, který toto si troufl, tak vlastně vystoupil z té řady a šel, jo, protože takhle se to řeší u nás. A jeho bratra taky se říkal, to byla jako poslední naděje v Americe. Ano, ano, ano. A ono ještě vypadalo, že vlastně on bude mít šanci, že ho stát se těm prezidentem, tak přišel nějaký nadvor a zastřelil ho prostě. No. Takhle se to řeší jako u nás. To je podle mě zase ten, proto to říkám, je to postavený na strachu a na lži. Čím hlouběji v té analýze těch struktur, tím hlouběji objevujete strach. A se strachem okamžitě přichází lež. Zatímco ten indián vám řekne, pro mě není problém umřít v boji anebo na lovu. Pro mě je horší žít bez duše. Já radši zemřu jako muž, než abych živořil. Radši zachovám svou duši, jo. Ale v momentě, kdy toto pro vás není priorita a není to pro vás hodnota, tak jako co chcete vlastně? Lež. Potom, takhle je to jednoduché. A tady bych se přidržel indiánský úhel pohledu, že indián toto nebude dál komplikovat. A když mu to budete chtít vysvětlit, tak vám řekne, aha, tak vy přicházíte ze světa, kde se sami zabijíte. Ne, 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 nechci to poslouchat.
světa, kde se sami zabijíte. Ano, jako, ale jaká... je to svět, kde se sami zabijíme. Chceme to popřít? Jako když si bereme život. Sebevraždu. Já vím, ale tohle třeba není můj svět. Ne? A v kterém světě žijete? Kolem mě se lidi nezabíjejí třeba. Já vím, že toto mohla bych to vzít dál. Ale jako, co pak je můj svět? Já nemůžu používat celou planetu za můj svět. To i tady se lidi zabíjí, v Edinburghu dokonce. Dokonce za to někdo stávají peníze. Já vím, co myslíš. Ty myslíš tvůj malej svět, který máš kolem sebe, jakože vytvořený. Který si tvoříš ty. Ano. Já nemůžu někoho, kdo se zavraždil někde v Edinburghu, i když tady žiju, tak ho nemusím považovat za můj svět. Jasné, ale tak máte štěstí, když nikoho nepoznáte. Spáchal jsem vraždu. A potom jako, když bych měla kamaráda, kdo by měl problémy, snažila bych se pomoct. Ale častokrát o tom nemusíte vidět. A počkejte, to já půjdu ještě trochu dál. Neznáte nikoho, kdo zemřel na rakovinu? Tak jeden. Taky je to způsob sebevraždy. A... to je velmi nepříjemný, že jo? To není sebevražda. Určitě ne, samozřejmě. Jasně. No, no vidíte. Jo, proto já se záměrně jdu jako trochu dál ještě. A to pak i ty Indiáni by mohli takhle jako to... taky dostanou rakovinu. Máme v kůži v Indiáni taky páchy sebevraždu, já jsem to víte, no, ono je to těžký. To jsou ty, co potkali toho, co jim vypravilo to mější. Oni si to trochu nechali na bolíko. Si počet vyblé na kdybyste, mně se líbí, to se říká Don Miguel Ruiz, on říká, víte, proč dítě uvěří vašim lžím? Protože si nedovede představit, že nevíte, co říkáte. To dítě si nedovede představit, že vy lžete. Vůbec si to nedovede představit. Mě říkala jedna ženská, co žije v Kanadě. Jsme takhle se bavili o Indiánech. A já jsem říkal svoje názory a ona řekla, he, nevíš, že vůbec nevíš, o čem mluvíš. Indiáni u nás v Kanadě. Horší než Cikáni. Horší. Hnusný, vožralý hovada. Jenom tam někde ležejí prostě v kaluži bláta a čekají, až někdo půjde okolo a dají nějaký dolar. Jako. Já jsem říkal, jasně, to je vlastně... vidím, že tvoje sebereflexe je hodně hluboká. Je to tak podobný asi, jako když vezmu placek, někomu vymlátím zuby z držky a potom řeknu, fuj. Vůbec se mi nelíbí. Ale žijte si ve svém světě. Já vám ho neberu. Akorát možná, že třeba nějakou, možná, že zjistíte, co si zjistili i ty Indiáni, že vlastně můžou žít ve svém světě. Přesto to neznamená, že do něj nemůže vstoupit zlo. Neznamená to, že nemůže přijít nějaký úder, který vám musí zatřese vaší iluzí. Ale jo, to já neříkám. To přijde. Přijde to každému. Když to posadí. A pak je na nás, jak to ustojíme. No. Jak, co se z toho naučíme, že jo? Naučíme po naučení, kterou cestu si zvolíme potom. Se vracíme zpátky k těm Indiánům, že jo? Ten člověk je furt větší a větší a větší. A se sem nevejde. A podle mě je to otázka, nad kterou stojí jako, když se na to zamyslíte, tak potom se můžete zeptat vlastně, co podporujete, že jo, svým životem, co podporujete svojí energii, toho boha, té ekonomie, toho živýho boha, sloužíte mu, jo, v míře, který musíte, nebo můžete, nebo chcete. Jestli ta míra tam je. Nemůže tam nebýt. Je to živý bůh, je to bůh, který ovládá celý ten svět. Jako, já vím, ale já bych to boha jako nenazývala. Já. Nevíš, víte, jak to myslím, tak to říkáme klidně a... démon, to je jedno, jako... ale je to síla. Mm-hmm. Je to síla, kterou nemůžete prostě podceňovat. Nemůžu prolomit, jasně. Já nemůžu, když budu dňoubat do velký zdi, dobře, přehrady, budu do toho dňoubat klacíkem, tak se nic nestane. Ale když přijde další člověk, bude dňoubat, když přijde další člověk, bude dňoubat a možná za 100 let, jeden přijde a jenom tam dňubne. A pak to přijde. Jo. Pak nás to smete, ta přehrada. Je to problém s přehrada? Je to otázka. V každém případě, jako moje zkušenost je ta, že démon má o to větší sílu,
proč méně vědomě jsme schopni s ním promluvit. Hlavně jako některý lidi se to ani neuvědomějí. Oni jsou rádi, oni si žijou. No, teď říkám, jo, oč nevědoměji přistupujeme k této energii, to je horší. Jak se hleje ten indián. No, teď vám to říkám. No. Ten indián, přece víte, jak dlouho trvalo indiánům, než zjistili, že lžeme? 300 let minimálně. Do té doby furt si mysleli, že navážou nějakou jako dohodu. A mysleli si, že ten bílej říká, že to, jak on to říká, že tak to jako myslí. Jeho vůbec nenapadlo, že ten bílej přichází, něco říká, ale myslí si něco jiného. Tohle, že má strategii, že jako takhle něco jako povídá, ale vlastně sleduje něco jiného. To ten indián vůbec toho nemohlo vůbec napadnout. 300 let jim to trvalo, minimálně. No, to v podstatě někde u Sitting Bulla a u Jeronima už indiáni byli tak daleko, že teda přestali věřit tomu, co ten bílej říká. Samozřejmě pak to vzali zase ad hoc. Je bílej, tak lže a hotovo. Ale taky to tak úplně nebylo. Jo. Já jsem si šel o případu nějakých chlapů, kdy ve chvíli, kdy apačské války se vedly, tak vlastně oni řekli, že tady touhle cestou bílí vůbec nebudou jezdit, protože to je apačský území a naschledanou. A prý za nimi přišel chlapík, který provozoval dostavníky. A jelikož všichni ostatní s nima bojovali, stříleli tam po sobě, tak většinou to ty bílí odnesli. V té době, kdy ty apači to tam prostě, že se vraceli zpátky ke své moci. A tady ten chlap přišel za tím Jeronýmem, který tam někde seděl u ohně se svýma kámošema. On za ním přišel a řekl, hele, já se jmenuji tak a tak, jezdím tady s dostavníkem. Ty už jsi mi zabil, nebo vy už jste mi zabili, prostě šestýho chlapa. A já přijdu na buben a já neuživím svoji ženu a svoje děti. A Jeronimo mu řekl, hele, to seš první z těch bílejch sráčů, který přišel, sednul si k tomu ohni a řekl mi, o co jde. Tak ty si tady jezdí. A ta komunikace. No to je indiánství. No. A to není jenom v tom, že to samozřejmě funguje i v tom našem světě. Ale snažím se tady vysvětlit, že ten svět má samozřejmě, jak říkáte, má mnoho úrovní. A jedna z těch úrovní, bohužel z těch nejzoufalejších, je ten strach a ta lež. Naštěstí i v tomhle světě existuje něco ryzího. To otázkou je, zase se vracíme zpátky k tomu oteplování, že jo? Jo, jakoby, jestli jsme schopni naslouchat tomu prostoru, já si o oteplování, jako já si myslím, že jako Zemi příliš tlučťujeme, jakože Země nás zahubí. Já to beru jakože, to je jak stejný, jak kdybych si postavila barák, teď tam budu žít, nebudu tam uklízet, budu tam kouřit, nebudu větrat v koupelně, bude tam plíseň, navlhne to, spadne to. Ale budu se o to starat, budu větrat, budu o ten barák pečovat a může tam stát stovky let. Ale jednoho dne to přijde. A spadne. Stejně tak si myslím, že to s tou zemí. Takže když já se o to budu starat, bude tam daleko díl. Když já se o to starat nebudu, protože pochybuju, že třeba v Pompejích udělali něco špatného, že jako se planeta Země rozhodla. Je. Co to víme? Já vím, ale jedna sopka, ale co? Je o tom fakt jako o tomhle. Já jsem se chtěl vidět, to jsem rád, že to říkáte, protože já se vrátím zpátky do toho Thajska. A já jsem se ptal nějakých jasnovidců, jako jak je možný, že někdo se utopil a někdo ne. Jak je možný, že tenhle chlapík zůstal se svým dítětem nahoře na střeše a že nebyl tam dole na té snídaně. Jak je tohle možný? Jak tam ještě měl být? Přesně, měl tam být, chtěl být ještě. A pozor, tam v tom hotelu, do kterého on chtěl, tam umřeli všichni. V tom jeho oblíbený. Tam byli všichni utopili. A ten nějaký jasnovidec mi řekl, já nemám, neříkám, že si myslím, že je to nutné se takhle na to dívat, jo, ale velmi se mi líbí ta možnost podívat se na to tak, že to bylo podle barvy aury, ten přímo řekl, v té auře to bylo namalované, kdo má auří, tak kdo ne. Takhle to bylo prostě, jo. Takže to potom totiž, já vám řeknu, co na tom je velmi nepříjemný. Na tom je nesmírně nepříjemný to, že tady je nějaký jiný vědomí, o kterém my vůbec nic nerozumíme.
vůbec nic o něm nevíme a který má takovou, takový rozsah, že ono vlastně určí i to, čemu říkáme náhoda. A dokonce, já nevím, jestli ten případ mě, ten mě úplně fascinoval, tam nějakýho člověka zachránil krokodýl. Krokodýl, který na této planetě je poslední predátor, který se aktivně říkám, že loví jenom lidi, ale aktivně loví lidi, prostě, krokodýl. Ještě mi vyprávila, jestli znáte tu příhodu o toho chlapa, který letěl tím letadlem, tím malinkým letadlem letěl kolem světa, je to z doby asi 90. let, a v tom jeho životopise on říká, že někde byli právě u moře, a ty domorodci jim říkali, nechoďte večer k tomu moři, tam jsou ty krokodýly, je to tam nepříjemné, jako, může se stát něco ne úplně dobrýho. A oni měli 10-letýho syna nějakého? 20-letýho, jo, takže vy znáte tu příhodu. A oni se někdy koupali u toho moře a najednou kluk prostě zmizel pod hladinou, jo. Tak tam prostě alarm, poplach. Kluk prostě zmizel pod tou hladinou, najednou prej se ještě jednou vynořil a řekl, tam dole mají problém. A pak zmizel a už ho nikde nikdy neviděl. Já vždycky mě při tomhle tak trochu mrazí, protože mě zajímá ta psychologie toho nevědomí. A myslím si, že tohle to, co on tam řekl, to neřekl jako vlastně on. To je zpráva odinut, to je zpráva jako z jiný úrovně vědomí, právě. Úplně odinut. Tam dole mají nějaký problém. Takže krokodýlové, který prostě aktivně loví lidi, zachránili člověka v Thajsku, takhle ho tam někam, nějaký stát nemluvně, nějak ho tam přivezli prostě takhle krokodýl. Když potom jako zkoumáte tady ty, pak nějaká česká modelka, ta tři dny někde čeká na stavu. Jo, jako když potom zkoumáte ty jednotlivé případy, tak opravdu člověk žasne. A to je totiž to, co chci zdůraznit. Pro současného člověka je nesmírně nepříjemný vědomí, nebo vůbec jenom pomyšlení na to, že tady je nějaký jiný typ vědomí, pro který my jsme, jak říkám, jako ty plechy, který se dohadují jako o něčem. A já myslím, že právě když člověk jako je na určité míře tajného přemýšlení, tak už to, ne, tak už to není nepříjemné. Ano. Mně to nepřijde vůbec. Mně to prostě přijde jako, že takhle jako okolo mě plyne, já jsem jako nějakou součástí toho a jako přijde mně to úplně normální naopak. Jo? Já naopak tohle cítím jako vysvobození. Jo, mně přijde, pokud by, že tohle mi přijde jako to, co mi dává nějaký smysl, ale reaguje na to, co říkáte vy, jo, nebo na co poukazujete. A velice často se setkáváte s tím, a to je právě to, co tvoří ten jakýsi establishment, nebo něco takového, jo, ať je to politika, kultura, ten bůh těch ekonomie, to je to, co dává určitý typ opodstatnění toho, že vyjedete buldozérem do pralesa a nějaký ten smraďochať prostě sirejna. To je to, co mě na tom vždycky vlastně jako omračuje. Že je tam víc těch, co vidějí ty peníze, než ty, co vidějí tu přírodu. No, to říkám, to je ten duch. To jsou ty hodnoty. To je to božstvo, kterému se slouží. Protože já terapii dělám přes 20 let a velice často slyším od lidí, no já bych to nedělal, kdybych nemusel. Co to je za argument? Já bych to nedělal, kdybych nemusel. To vám taky může říct jako nájemný vrah, jo? Já bych to nedělal, kdybych nemusel. A to víte, když už tu práci dělám, tak já ji dělám jako s láskou. Jo, prostě. A ono to jako ty prachy nejsou špatný. No to občas složitý. Nebo když doma jsou děcka, potřebuje se to zajistit, jako kdybych zase byl bez peněz. Ano. Třeba tak. Takže tu práci, kterou nechci, musím dělat, jako ať se nenaskytne nějaká příležitost. Ale pak je to o tom, jestli aktivně já hledám jinou příležitost. Jiný práci třeba, která by mě víc bavila. A třeba by byla méně výhodná. No a to, potom, to jsou ty rozhodnutí. Buď dám těm dětem, a teď taky záleží, co jim chci dát, jestli jim chci dát
Já jsem koukala někde na YouTube na něco a tam nějaká chudá rodina a maminka říká, že jako nemůže ani nikam vzít, protože jako nemají na to, aby ho vzala do akvaparku. Já jsem si vždycky říkala, my jsme šli na procházku ven. Naše nestálo jako nic. A taky to bylo. Dobrý, tak maminka nám vyprávěla příběhy a všechno. Jako... Nemůžou vzít děti ani do akvaparku. No, nemůžou, protože na to nemají peníze, no. Takže záleží na tom, co my vidíme pod pojmem být bohatý. Mm-hmm. Tak ono je to, takže, to slovo Bůh v tom je, že jo? Jako... Bohatý. Se nevím, jestli to přišlo z toho, ale... No rozhodně, nepochybně. Bohatství má základ ve slově Bůh, božství. Takhle to původně bylo. To ještě, to vlastně ne. Že jo, existuje energie, který se říká mana. To je energie vlastně skrytá v nevědomí a ona je nositelkou právě jako jakýhosi právě, jak to řek, velkorysosti, jo? Bohatství, ale bohatství v tom smyslu té přítomnosti toho božství. No, to je mana. Mana je vlastně to štěstí, který vám dává vaše duše. To je mana. Ten člověk je, ten je bohatý, jo? Jenže postupně došlo k té zvláštní záměně. Já si myslím, že tohle problém třeba jako, u čeho jsme vyrostli. A občas je hodně složitý se od toho odklonit. Přijít na to, že vlastně to, co mě naučili třeba rodiče, není dobře. Kdo to říkal, zbavte se svých rodičů. Říkala mi, ne zabít, ale zbavit se jich hlava. Ano. Kdo to říkal, že to zbavit. Já znám mnoho snů, který to říkají. Co pak školy? Se učí ve školách. No to je to samé. Ale kdo o tom rozhoduje? Zkuste si představit, že za 100 nebo za 200 let, až se lidi budou dívat zpětně, tak pro ně nebude velký rozdíl mezi naším školstvím a inkvizicí. Velmi podobný. Principiálně to úplně stejný. Tortura, jak vyšitá. A my to totiž, to je, bych se vrátil zpátky k tomu indiánskému úhlu pohledu. Nám připadá spousta věcí normální. Tak rodič jde se svým dítětem, potká jinýho, dospělýho, a ten říká tomu dítěti, tak co, jak se jmenuješ? A dítě kouká. Vůbec s ním nechce mluvit. Nelíbí se mu ten člověk. Nelíbí se mu ta energie, se kterou on k tomu přistupuje. Nelíbí se mu ta neohleduplnost. A tak kouká. A rodič? Tak co, řekneš Strejnovi, jak se jmenuješ? Jo? Takže najednou je tam to dítě samo, jsou mu 4 roky, na světě je samo, v celém vesmíru je opuštěný, jeho nejbližší člověk ho právě zradil a říká, no on je takový divnej. Místo toho, aby ten rodič řekl, on s tebou asi mluvit nechce, asi se mu nelíbíš. Je to plný právo. Zase se vracíme zpátky k té jednoduché věci. Jo? A potom jde do školy a tam mu řeknou, dítě říká, mně se tam nelíbí. Rodič říká, no a co? To je úplně jedno, že se ti tam nelíbí. Budeš tam chodit. Prostě. Já jsem jednou měl ten sen o svojí dceři, když ona měla jít do školy. Tak jsem ve snu se mi zdálo, že její učitelka, ona sice byla teprve asi 4 nebo 5 let, jo? Ale ve snu to bylo jakoby v budoucnosti a její učitelka za mnou přišla a říká, velký problém, vaše dcera nechce se učit číst a psát a počítat. A já jsem říkal, jo, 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 dobře. A tak mi ještě řekněte o tom problému. A ona říká, no to je přece velký problém, ne? Ona přece je v první třídě proto, aby se naučila číst, psát a počítat. A já jsem jí říkal, ne, ona je v první třídě, protože to je státem daná povinnost. Proto tam je. A když bude chtít 9 let zůstat v první třídě, je to vůbec nebude vadit. Je to její volba, je to její rozhodnutí. A to je ono. Jako v tomhle tom si myslím, zajímalo by mě, jak tohle bude vypadat za 50 let, jak se na tohle budeme zpětně dívat. A můžu vám říct, že jsem přesvědčený o tom, že ty děti, které se teďka rodili, už si to jako vyřeší. Proto už vlastně vyřešení je. Akorát my tady rozumujeme o tom, co by jako mělo nebo nemělo být. Ve skutečnosti už to dávno je rozhodnutý. Proto se ty děti rodí takový, jaký se rodí. Vlastně jsou to indiáni.
To jsou Indiáni. Když se na ně díváte, když se mluvíte, tak oni si tyhle otázky vůbec nekladou. Naopak, oni vám řeknou, a tohle je pro tebe důležitý. Tohle. Nebo je podstatnější strávit pěkný půlden společný. Že radši ze sebe budeš dělat debila. Kvůli tomu, že potom pojedeme na hezkou dovolenou, přesně jak říká, do akvaparku. Pak můžeme jít do akvaparku. Já si myslím, jestli to třeba není o tom, jak se to tomu dítěti třeba, já nemám děti, jo, ale jestli to spíš není, jak se to podá jakože tomu dítěti, jak se mu to vysvětlí, jakože, jestli tohleto je to štěstí nebo to. Tak jo, tak dobře, tak je třeba, když se to vysvětlí, takže oni jedou do akvaparku, ale třeba to tam ani ten táta, který na to vydělává, tam není. No, přesně. Protože na to musí vydělávat, jo, aby mohli jít někam do drahýho akvaparku. Ale třeba, že někam můžou jít všichni, jako do přírody, kde to nestojí ani korunu, a můžu strávit pěkný čas stejně, úplně možná lepší než v tom akvaparku. Ale já spíš, nevím, no. Mě to vždycky by zajímalo, jak děti, že my jsme trošku zapomněli, že jsme taky vlastně děti, že ty děti, to je ten ideál, že jo, v tom člověku, který se dívá na svět s určitým údivem a ne úplně vždycky tomu právě rozumí. Ale třeba malý dítě dost často práci považuje za démona. Táta jde do práce. Kde je táta? V práci. Táta musí do práce. A to dítě vidí toho tátu, když se vrací z té práce. Ráno odchází, docela to jde. A večer se vrací z práce. Nech tatínka tě být. On byl v práci. On teď přišel z práce. Nemůžeš teďka hnedka po něm skákat. Já si myslím, že z pohledu těch dětí práce je démon, který žere lidi. Požírá prostě. A to je příjemný. A maminka taky potom už bude chodit do práce. A to bude peklo. Co je divná, tak jde, jako, že někdo bude chodit do práce, dělat a ty lidi přijmou, že budou chodit někam dělat něco, co nechtějí, aby pak mohli být někde a budou dělat, co budou chtít, to je šílený prostě. Ale bereme to normálně. Já mám hrozně rád ten příběh, takový, on už je dneska, jako řekl bych, profláklý, jak přijde, jak ideál někde loví ty ryby, ne? A přijde k němu ten chlapík a říká mu, ale ty lovíš ty ryby, člověče, pěkně, dobře je lovíš. Já bych chtěl ještě jeden prut a chytil by si dvakrát tolik. On říká, proč? Až mi dvakrát tolik ryb, tak půlku jich prodáš. A proč? Až mi z peněz, kupíš si lodičku. Půjdeš na moře, chytíš ještě víc ryb. Jo, a jako proč? No, prodáš víc ryb, budeš mít víc peněz, koupíš ještě jednu loď, najmeš si jiný rybáře, oni ti budou chytat ryby, to bude už ryb, kamaráde, to už si postavíš fabriku na zpracování ryb. No, aha. A jako proč? No proč? Pak budeš mít ještě víc peněz, jo? A postavíš se ještě větší fabriku. A pak už to budeš prodávat v konzervách a budeš to prostě takhle dělat, jako no. Jo, a k čemu mi to jako bude? No a potom, když takhle dlouho to budeš dělat a takhle budeš úspěšný, tak potom budeš moc ve volném čase třeba se chybat. Proto ty Australani, že jo, jak potká ten běloch toho aboriginála a ten říká, víte, co nám vrtá hlavou, proč vy furt něco děláte? A ten běloch říká, no, tak co, tak máme, já musím tak sedět jako a koukat. A ten Australan říká, to je takový nejlepší samozřejmě, to nic nenahradí, jen tak sedět a koukat, ale víš, nerozumíme tomu. U nás třeba nemáme židly, jo? Tak si vyrobíme židly. Vy to taky takhle, no a bílej říká, taky to takhle děláme. Nemáme židly, tak si ji vyrobíme. A ten indián mu říká, jo, to všechno chápu, ale prosím tě, ty už to židly máš vyrobenou. Proč vyrábíš ještě další? Proč, jo? A pak je vrchol, když už ten bílej konečně pochopí, co ten indián má na mysli, tak on mu říká, a pak nám, víš, ale úplně nejvíc nám vrtá hlavou, jako, vy toho děláte spoustu. Proč děláte důležitost? On říká, ty vole, jak důležitost? No důležitost, jako,
proč jako děláte důležitost? Proč dělá jako důležitost? Když kdy mluvíš? Asi nevíš, kdy mluvíš. No, já myslím, že mluvíme spolu. Proč děláte důležitost? Jo? To je ta záhada. Já si právě myslím, že důležitost děláme, protože dítě nemá, dítě není důležité. Dítě má přirozenou důstojnost. Přirozenou důstojnost. My mu ji vezmeme. Mluv s tím člověkem, moc se ti sice nelíbí, ve škole se ti to sice nelíbí, ale to nikoho nezajímá. Takhle to budeš dělat. Tu důstojnost lidské bytosti odebereme. A co má chudák potom ta lidská bytost dělat? Že? No, tak si prostě vyrobí důležitost. A je důležité. No jo, a co mám třeba dělat, když jako ty dítě, tomu se tam nelíbí ve škole, a tomu mám vzít jako druhou a učit to sama? Já nevím, co máte dělat. Já třeba asi na to netrofnu, nebo mám ho nechat jen tak, jak se samo líbí. Takový složitý, že v některých případech jako musíme následovat ten systém. Já si myslím, že jediný případ, kdy musíme následovat systém, je ten, že to chceme udělat. Že to je to, co prostě chci udělat. Ale pokud to nechci udělat, to je to, co jsme se o tom bavili. Proč dělám věc, kterou nechci dělat? Já bych to třeba nechala, ale možná jako mám ten strach, jako co se stane. Když je nedám u školy, zvládnu to, nebo zvládnu to ty děti. Možná by se toho naučili víc, kolikrát než školu. Já jsem třeba myslím taky, ale... Věděli jste, že ten fantastik. A tam to právě bylo strašně krásně vysvětlené, kde vlastně Viktor Montesi žije se svýma pět dětma na se. A učí je z knížek, učí je, jak si ulovit, jak si uživit. A učí je si knížek. Potom jedou, jeho manželka učen, oni jedou na ten pohřeb té mamince. Jedou do té civilizace a ta její sestra, té manželky, absolutně nechápe, jak těch pět dětí může fungovat, nebudou nic vědět, nechodí do školy. A on se zeptá otázku jejího syna, zeptá se, aby on říkala nějakou prostě cokoliv, tak to tam spustí, že protože to má načtený z těch knížek, protože nemá žádnou televizi, co by jim tam dělat. Tam byl strašně pěkný pohled na to, že jako on to nedokázal, ten život, on věděl, že ty děcka budou potřebovat nějaký systém, takže nakonec jako měli, a myslím, že to byla ta, taková ta škola v Lesen, co to bylo, nakonec dělávali se jako mimo ten systém, mimo ty, ale jako ty děcka v podstatě věděli o životě mnohem víc, než ty děti z těch měst, z těch školských institucí. Víte totiž, co je strašně zajímavé, jsem rád, že to říkáte, protože je mnoho příkladů, ze kterých je zjevný právě ta míra toho odklonu od něčeho podstatného. Existují indiáni, kteří žijou někde v Labradoru. To je tak nepřístupná krajina, že oni se často ani jako nepotkají fyzicky. Já když jsem o nich studoval, tak, protože různý autoři o nich píšou, jo? Oni jsou z tohohle pohledu, když studujete nevědomí a práci se sny, tak tyhle ten kmen těch indiánů je fascinující, protože oni, já poprvé, když jsem o nich čet, tak oni nám třeba psali, ten indián nejde na lov, dokud nemá sen, ve kterém ulovil karibu. Dokud nemá ten sen, tak on nejde prostě na ten lov. Jakmile se mu zdá o tom, že ulovil karibu, tak jde a uloví karibu. A dokud se mu to nezdá, tak nejde. To nemá smysl pro něj, jo? My bychom si řekli, že to je idiot prostě. Oni dokonce, představte si, když mají třeba rady starších, tak to mají ve snu. Oni sní, v tom snu se sejdou, poradí se, dokonce si určí třeba den a místo, na kterém se sejdou jednou za rok na nějaký výroční slavnost. V tom snu se na tom dohodnou a pak se tam opravdu sejdou. Ale co je na tom fascinující, je jedna věc. Oni tím, že v podstatě jejich učitelem je jejich nevědomí, to znamená ten snový prostor, on je to, čemu oni naslouchají, ta duše,
tak oni kladou nesmírný důraz na něco, čemu říkají velký muž. Velký muž je něco, co když studujete sny a nasloucháte tomu, co vám říká vaše duše, tak dřív nebo později dospějete k něčemu, co by se dalo označit třeba jako smysl. Někdo tomu může říkat srdce. Nějaký řád, nějaký princip prostě, jo? Něco určující, něco určujícího. Ideálně tomu říkají velký muž. A oni říkají, nežli cokoliv uděláš, nežli cokoliv zrealizuješ, poraď se s velkým mužem. Kdybychom to chtěli převádět do naší řeči, tak by to znamenalo, nežli cokoliv začneš dělat, zvaž, jestli to má smysl. Nejprve zvaž, jestli to má smysl. Jestli to odpovídá nějakému řádu. Jestli je to v souladu s tím, jak hvězdy běhají po nebi, jo? S tím, jak jako tady vytvořená hmota, s tím prostorem, s tou matkou, jo? S tím otcem, sluncem. Toto zvažuj. No a pak dělej, co chceš, samozřejmě. Jo? Nikdo ti neříká, co máš dělat nebo ne. Porad se někdy s velkým mužem. A mě fascinuje. Já to furt si to vybavuju. Prostě, když jsme začali chodit do školy, já se, co si vybavuju, můj základní pocit byl, nechápu to. Já to nechápu prostě, jo. A protože jsem byl malý dítě v roce 68, nebo když jsme to začali chodit do školy, tak nebo ještě dřív vlastně, tak samozřejmě to malý dítě v tomto smyslu je úplně zoufalý, že nechápe, jako co, o co jako jde, takže když potom přišli a říkali nám, že ty komunisti jsou skvělí, tak spousta dětí, jak jsme mají to bylo otevření srdce, já si pamatuju, že jsem naříkal nad tím, že jsem se nenarodil v Sovětském svazu. Proč? Protože v Sovětském svazu jsou nejšťastnější lidi. To dítě neví, že to je nesmysl. Takhle to bere, takhle to vnímá. Že? A z tohohle úhlu pohledu je zoufalý, když potom jste starší, koukáte na to a už jako vlastně si o tom začnete něco trochu myslet. Naštěstí jsem moc dlouho tomuhle nevěřil, až hnedka přijeli ty Rusáci v těch tankách a člověk tak na ně koukal, říkal si, tak to jsou ty nejšťastnější lidi na světě, jako co tady jezdí tím tankem, takhle s tím kvérem. Jako. Nějak mi to, ještě jsem se to nespočítal v té šestiletý hlavě, ale jako trošku mi to zašlo být. A když se podíváte na systém výchovy indiánské a ten, který máme my, tak uvidíte ten kategorický rozdíl u těch indiánských způsobů, které jsou v souladu s nějakou přírodou. A dneska naštěstí už se to sem taky právě dostává. Jo? Ten unschooling, to je, a pokud víte, tady už to docela jako nějak běží, tak to opravdu neznamená nic jiného, že vy to dítě necháte jemu samým. Vy mu tvoříte jenom prostředí, ve kterém ono se pohybuje. Ale to dítě si samo určuje, co bude studovat. A nikdo mu neříká, jestli to dělá dobře, nebo špatně. Nikdo... Jedna, myslím, Summerhill, samozřejmě, no, to je prostě... To bych třeba prava, jo, ale to nikdy dole pamatuju. Vlastně, ale jako ten unschooling, jako já znám lidi, kteří v podstatě jenom si to takhle, jako, já nevím, jestli se to má nějak zařídit, jo, jako asi tam bude nějaká legislativa nutná, ale v podstatě to znamená, že dítě necháte bejt. A jediné, co ho upozorňuje, to na existenci velkého muže. A ani ho nemusíte na to upozorňovat, že to ono si přečte samo. V existenci velkého muže dítě v podstatě přestává časem věřit v tom světě, ve kterém ho nutíme žít. Tak si pak řekne, no jo, asi jsem se tak něco jako splnil. Zatímco v tom prostoru, ve kterém toto je živý, tak je... Já jsem viděl nějaké indiánské školy a tam vám nevysvětluju, kolik je jedna a jedna. Vysvětluju vám něco o ctnosti. Ale ne v tom smyslu, jako... pan farář, jako, který tam, kdo ví, co tam, já nevím, provádí, kde, jako, když ho nikdo nevidí a když ho pak vidějí, tak je to jako samá ctnost, takže ten, kdo potom na něj kouká, tak taky neví, co si o tom má myslet, že jo, protože si říká, tak jako, co je teda ta ctnost, tam to, tam vzadu, jako, v úsledky, nebo tady to, jako, co tady povídá. Zatímco u těch indiánů, tam je taky zajímavý, jak oni žijou jako pospolu, tak tam není možný právě lhát, není možný jako říkat něco. Mě říkal ten Mislav Zelený, jak poznáte, že jsou indiáni skoro pohledu.
že už do nich pronikl ten jed. Šaman je tlustej a náčelník je tlustej. A pijou alkohol. No jasně, protože už to tam proniklo, už to tam proniklo, už jsou tam ty prachy, už je tam to. Pro tebe je to lepší, tohle, ty můžeš mít víc, ty můžeš mít méně, jako. Tohle to je. A já se pamatuju, pro mě bylo nejsilnější ta čtvrtá, pátá, šestá třída, když jsme měli dějepis. A teď tam prostě nám povídá paní učitelka něco o nějakých pralidech. Jakože jsou to úplný kreténi. A za ní visí ten obraz, který namaloval Burián. A na něm je ten pračlověk namalovaný. Tam už mi to začalo jako se cvakávat. A ať jsem viděl toho pračlověka, tak ho namaloval ten Burián. A říkal jsem si, to není blbec. To je prostě duchovní, oduševňová bytost. Jako vedle toho pračlověka ta učitelka vypadala divně. Povídala něco, že jsou jako prvobytně pospolní, domluvají se s křekama, žijou v klupách. Hodně divný, hodně podezřivý. Páč ten, co tam byl namalovaný, rozhodně nežil v klupách. Určitě se nedomluvoval s křekama. A prvobytně pospolný to teda taky nebyl. Jako. Vnímal jsem tam nějakého ducha. To. A tam někde víc a víc je vlastně jako vnímatelná ten rozpor. To. A pak je to samozřejmě na každém, ať se rozhodne sám, že? Jako, jaký prostor chce vytvořit svým dětem. Já si ještě třeba budu tím školám toho vzdělávání. Já si myslím, nebo si takto představuju, že vlastně největší problém je v tom, že my se neustále do něčeho nutíme, nedáme si jakoby ten prostor. A kolikrát třeba, já si myslím, že i v tom systému, že je taková ta snaha, že jako by to bylo lepší možná, ale že tam ten strach, že kdybychom to jako nechali volně, takže ztratíme tu kontrolu, tam ta iluze té kontroly. A určitě by se něco stalo, řekněme, v nějaký v 8. třídě, kdyby jako by ten člověk vyšel a asi by ty děti chtěli nechat si dělat, co chtějí, tak myslím si, že třeba v měsíc by to bylo tak, že by tam křičeli, běhali, dělali si, co chtějí, možná brali drogy, já nevím, ale potom měsíc by se uklidnili, protože už stejně jako se vykřičili, že jo, teď vlastně, jak se vzdorovali tomu, že to nechtějí slyšet, tak se tomu komužitě vzniká vzdor nebo odmítnutí, ale po chvíli by se mi přijmul, začal by se zajímat ty věci a co je vlastně zajímá. A nastanou by jakoby klidná harmonie, ale myslím, že tam je ten strach toho, že se ztratí ta kontrola. Že tam by sama přirozeně nastal ten režim. Který... Velký muž, ano. Začal fungovat velký muž. Navíc jako tyhle ty experimenty už dávno jsou vyzkoušené. Už dávno je provedené. Oni nechali děti v nějakém prostoru, kde měli veškeré možnosti jídla. Jako bez nějakého, bez té kontroly. Tak jasně, děti se nejdřív vrly na mobory a na nesmysly. Asi tak 3 dny v tom jako pobyli. A pak začali jíst to, co pro to tělo je prostě zdravé. Stejně tak, když nechali děti spát, dokud chtěli spát, no, takže chodili sice do školy v 10, ale byli veselí, vyspalí, měli energii, jo, výkonnostně byli úplně někde jinde. To všechno je dávno vyzkoušené. Dokonce zjistili, jako, že když dají vojákům LSD, tak se s nich stanou docela normální lidi. Nechtějí zabíjet. Nechtějí zabíjet. Vymýšlet, jak zabíjet jiný lidi. Jo. Velký muž tam najednou hovoří, že jo, prostě k ním sundávají si uniformy a už se jim v nich nechce být. Akorát pak se dospělo vlastně k tomu, že právě to není dobře. Nedáš se manipulovat. Nedáš se manipulovat a já vám dokonce řeknu, že si myslím, že na tý nejhlubší úrovni, když postupujete vlastně právě tou hierarchii těch hodnot a dojdete tam někam až do toho sklepa, kde je, opravdu je fekál, opravdu hluboko uložený fekál, tak z mýho pohledu je to o tom, jak se jmenuje takhle, člověk je nadřazen tomuto postupu. To si myslím, že je ten, tam někde to začalo. Dokud člověk byl přirozenou součástí, já třeba víte, já někdy uplatňuji jako terapeutickou metodu, když někdo má tu důležitost hodně velkou, tak já mu říkám, naprosto rozumím vaší, že jste jako vážená osoba, velice důležitá. Vůbec bych nechtěl vaši důležitost nějak upírat. Je úplně stejná jako důležitost tady té mouchy. A to byste měli vidět, co to s těmi lidmi jako, co tím chcete říct? No ne, opravdu.
jste úplně stejně důležitý jako ta moucha. Jako. Nemyslete si, zkuste si představit vesmír bez té mouchy. Jo, jako, to je ten problém. Jo. A já si myslím, že ten blud, to je vlastně blud. Blud o nadřazenosti člověka tomu prostoru je tak hluboko zakořeněný, že ani nemůžete často člověku hned jako vysvětlit, že to je blud. Protože to je přece samozřejmě. Přece člověk je ten, kdo má určovat to prostředí, ten prostor. Proč by se, když vám řeknou, že někde v Norsku nebo kde ve Finsku vystaví silnici a někdo jim řekne, hele, tady jsou ty trolové, tu silnici nemůžeme takhle vést. My to musíme jako obejít. Tak vždycky tam řešení přijde nějaký inženýr a řekne, proč, jako, to bude stát o 2 miliony víc, jako. Když to dáme rovně, tak je to jednodušší, levnější, efektivnější. No ale tam žijou ty trolové, my bychom jim jako rozbili to jejich hnízdo. Proč je to takhle obchodní? Tam to ještě dělají. Tam to ještě třeba dělají. Já jsem slyšel případ úžasný, když jsme byli v Austrálii. Myslím v Perthu. Baobab, takovejhle prostě. Obrovský, 2000 let starý strom. A tam třeba udělali to, že tam byly dálnici a ten baobab stál v cestě té dálnici. Teď se dlouze radili. Vzali v potaz i ty aboriginály. S nimi se taky poradili. A vymysleli řešení, že vzali ten strom, nejdřív kolem něj tancovali ty indiáni, ty šamani, mluvili s tím stromem, vysvětlovali mu, že bude muset prostě jako opustit to místo, ale že už pro něj má jiné místo. Velice dobrý, krásný místo. Až strom dal zprávu, že jo, že dobrý teda, jako je připravený. Naložili, odvezli ho 2000 km do Perthu a tam ho usadili v nějakém parku, na vrcholku nádherného místa. Zase okolo něj tancovali, bubnovali mu, prostě domlouvali mu, vysvětlovali mu, tak teď už jsi tady, teď jsi v tom novém prostoru. A nám tuhle ten příběh vyprávěli lidi, když už ten baobab tam se zakořenil. Mě říkali, že to není vůbec jako normální a běžný, že 2000 let starý strom na jiném místě zakoření. Jo. A tam byla holka, byla to Češka, a ona řekla, já si to moc dobře pamatuju, já jsem tady sedávala po nocích a říkala jsem mu, prosím tě, jako, buď tady s náma. Jo. A to je to, co bych považoval za normální. Akorát pak zjistíte, že vlastně tahle holka vám to řekne s velkým ostychem a vlastně jakoby kouká, jestli si voní, někdo nemyslí, že je blázen, jako, protože jo, jako, ale přitom to je ten zvláštní střed těch dvou rovin, jo. Někde v nás je něco, ten velký muž, který ví, co je to, jako, co je vlastně v pořádku, co je souhledu s tím řádem, a pak tam přichází ten démon a ten mu řekne, hele, nebudně, jako, nebudně, jako. Chceš, aby tvoje děti měli co jíst? Chceš jako do akvaparku? Jo, co s nima chceš? Jako? Necháš je běhat někde? Nosí, polonají. A zaplať pán Bůh, jako ono, vypadá to, že se to opravdu... Že tady ta určitá, ten určitý směr si myslím, že už dospěl do svý, že je vlastně ad absurdum. A víc lidí, aspoň takhle se mi to zdá, už se toho vlastně neúčastní. Dokonce mi říká spousta lidí, že i z toho vyššího managementu, že jsou tam, že ty lidi jsou tam opravdu už jenom s nechutí a vlastně ztrácí tu loajalitu, kterou vždycky měli, tu vnitřní loajalitu, takovou tu, jako že tomu věřili, tomu božstvu, tomu tohoto typu. A ani oni už tomu vlastně nevěří. To znamená, že se to pozvolna a ten pohyb, který přichází ze spoda, protože každá skutečná změna vždycky přijde ze spoda. Ze zhora přišly vždycky do pakárny, že jo. Ale ze spoda se přichází jako zvláštní změna, která si myslím, že je nezadržitelná. A pak to uvidíme. Třeba za 30-40 let, jako budeme překvapený, protože já si osobně myslím to, co jsem řekl, že ty děti, které se teď rodili, to změní za dvě generace. Protože jenom nepřistoupí na ten diktát toho, co my si ještě myslíme, že jakoby má takhle nějak být. A to dítě z vás vyslechne a pak řekne, co je teda, tak nám propost.
Dneska je hrozně zajímavý číst třeba tu filozofii těch autistů. Jo, že některý ty autisti vypadají tak dost šíleně, jako, že jako nemluvějí a neumějí se o sebe postarat, ale je spousta autistů, kteří tohle už jako překonali, tuhle fázi. A oni třeba píšou filozofické pojednání a to byste jako věděli, co tam ty, co tam, třeba klasický autista vám řekne, proč se pořád přizpůsobujete? Jo, no, on říká, většina lidí, který znám, už je přizpůsobená dřív, než ta situace nastane. Do školy já už jsem přizpůsobený. Jo, vrací se domů otec a já už jsem přizpůsobený. Manželka přichází, já už jsem přizpůsobený. A tahle ta ženská Iris, myslím, že se jmenuje, taky od někdy ze severu, tak ta říká, jediná chvíle, kdy má smysl se opravdu přizpůsobit, je, když vám jde o život. To je jediná situace. V žádným jiným ohledu nemá vůbec smysl se přizpůsobovat okolnostem. Jo, tím okolnostem. A já si myslím, jako takhle, jak to pozoruju, tak osobně bych na tohle vsadil. Kdybych se měl vsadit, jako, kam se ten vývoj vydá, tak bych si vsadil na tuto kartu. Že to půjde tudy. Osobně myslím, že by bylo dobrý i zrušit povinnou školní docházku a myslím si, že to je reálný, že to z toho dojde. Já myslím, že jo. Já myslím, že jo. A že to zase bude vynucený ze spoda. Určitě děti narozené po roce 2000 jsou jiný. To je potvrzený. A jinak se ptala, pokud měla třeba má děti a chtěl by dávat školy, tak by doporučila Waldorfskou školu, protože tam se nemusí učit, kdo nechce. Takže třeba až ty v 8. třídě nemůže číst a psát. No. A je to tam úplně normální. A jsou škola. A navíc se tam učí, jak se mají chovat. Velký muž je, tam je to nejdůležitější. Součástí, že jo? Tam ne. Osnov. Tam přesně tam. Zase kdo se nechce učit. První třídě vůbec se ani neučej psát. A až pak třeba ve třetí třídě, ale kdo nechce, tak se to naučí třeba až 8 nebo 9. Škola ta škola. Jak se mu chce? A to si myslím, že nemám to zjištění zatím v Edinburghu. Jo, že to tady nebylo. Nebo nějaká podobná. Já si myslím, že v Čechách je na kolem Hunroute je jedna. Prosím? Na kolem Hunroute je jedna. Počkejte mi tu. Systémem, jako u nás říkali, že to tam dvouhorem dole, design, prostě jestli jste pomalejší nebo pomalejší, že tady jsou na ty lidi, jak kvůli. Jo, je to rozhodně, já to mám. Žádný stres, nic. Můžu se zeptat, jak máme ty lidi, co by dostali třeba k tomu systému, nebo tak nějak, jo? Co máme ty hodnosti, to v podstatě jako vymítí, no? A jak, co je ta pro nás ta správná cesta, nesprávná cesta, co je, jak to máme jako ten, tu proměnu nebo něco jako, jak se máme to snažit, nebo jak to máme dobit? To je vlastně, tohle je bohužel poměrně neveselá kapitola, jako veselý je to, když si člověk vůbec uvědomí. No to já si uvědomuji, jako já to tady neseděla, že jo. Jako, to je jedna věc. To už je dobrý, jako, to už samo o sobě je veliký plus. Ale jinak třeba ty zkušenosti říkají, že když někdo, dejme tomu 5 let, je uvnitř toho systému, třeba toho školství, tak minimálně dalších 5 let mu trvá, než to jako odezní. A mimochodem tohle to zjišťují právě v tom unschoolingu. Když dítě 3 roky nechají chodit do školy, takže minimálně další 3 roky to trvá, že ty ostatní, kteří nikdy to nezažili, tak se přirozeně sami učí, přirozeně sami mají zájem o to se něco dozvídat. A ten člověk, který byl drillovaný a tím způsobem byl vlastně z něj dělaný ten voják, ten člen té armády, takže další 3 roky mu trvá, než ho to samotného vlastně začne znovu zajímat. Takže
Moje třeba zkušenost jako terapeutická je taková, že často je to jako hlubší, totalitnější záležitost, která postihuje tu osobnost toho člověka. Když on si to třeba uvědomí ve 40, neříkám, že mu musí nutně trvat 40 let, než se z toho dostane, jo, protože je to ještě jiný druh vlastně zralosti, který mu pomáhá v té práci. Ale rozhodně to není věc krátkodobá. Ano, to je strašně teďka, mě to hrozně zachytilo, protože mně se tohle teď stalo, což je strašně zvláštní, protože já jsem chodila, že, do školy a pak jsem měla i na univerzitu, hnedka jako do školy, až teď se přihlásila na tu univerzitu a po měsíci si říkám, já tady jako nechci být, jo? A teď si říkám, posledních, já nevím kolik let, celý život jsem chodila do školy a já teď tady nechci být, tak jsem se zbalila a odjela. A teď po 5 letech jsem se sama rozhodla, že já chci jít se něco učit novýho, že už jako, už mi to stačilo, už jsem si jako, a teď jako hledám něco, co by jako mě zajímalo a jako zvolila jsem si něco, co já třeba mám ráda koně, tak jsem šla tady na schody, že no, když se zeptat, jestli mě budou učit něco o koně. A jako je to strašně hezký v tom, že si to člověk jako sám pro sebe jako zvolí. A není to jako očekávané, že prostě, tak samozřejmě, tak jsi chytrá, tak půjdeš na univerzitu. Proč bys nešla? No, protože takto se to přece dělá, že jo? No. Ale že to je přesně, jako mě teďka 25, jo? Takže to je těch 5 let, než mě to samotné jako zase došlo, že teda chci jít někam. Ale už je to vaše mluvě, že jo? No, už je to moje rozhodnutí. Už to není to, že takhle tam teče ta řeka v tom koridu. No, ale možná musíš být v tom systému, protože na tu školu si musíš asi pravděpodobně vydělat. Víte co, ale jako já si myslím, že není potřeba uvažovat nějak radikálně v tom smyslu. Často slyšíte ten argument. Tak co, tak všichni se sebereme a odejdeme do lesa. S klackama. Tam budeme honit jeleny. Tam jde o to, že jsem v tom systému, pořád jako, to já jsem si zvolila, že budu žít ve městě, tak samozřejmě s tím přichází nějaký jako to, co no, musím chodit do práce, abych se mohla zaplatit jako nájem. Ale jde o to, že já jsem si sama zvolila, že chci jít se něco učit novýho do školy a nebylo to jakože přinucený nebo nebylo to očekávaný od někoho jiného, že přece samozřejmě jdeš na univerzitu. Takže to bylo, já sama jsem si zvolila, že tam chci jít do té instituce, se jít zavřít. A učit se no. Něco. Jo, že prostě. No. To neznamená, že to je jednoduchý, ale že to chceš. To je jako moje. No právě, jo. Já si myslím, že tohle je úplně jako radikální jako odlišnost, jo, protože my jsme přece tlačený od úplně nejúklidnějšího dětství do reagování. Dítě reaguje. Od něj se neočekává aktivita, dokonce jeho aktivita je vlastně špatná, jako neběhej, nekříč, prostě pozdrav, blablabla, bla, bla, jako pořád jenom reagujeme a my se naučíme reagovat a ty reakce, kvalita našich reakcí vlastně určuje kvalitu jako našeho přizpůsobení, jo, přizpůsobení té realitě. Zatímco ta aktivita, to není reaktivita, že jo, reaguju jenom na nějaký podnět, ale jakmile ta aktivita vychází ze mě samotného, tak je to úplně kvalitativně, on to zvenku může vypadat stejně. Ale je to něco úplně jiného. Je to úplně odlišný způsob vlastně existence. Takže já bych třeba na tu vaši otázku řekl, že nejpodstatnější je, co se děje v tom mozku. Jak ta mysl je naprogramovaná. A jestliže vidím, že je zvyklá jednat reaktivně, tak jí to budu odnaučovat. A vždycky, než něco udělám, tak se zeptám, je to moje vůle? Nebo je to moje reakce? Přinejmenším takhle bych si ten klíč vzal jako zpočátku. A jestliže je to jenom reakce, tak bych prostě si řekl, tak to nebudu pěstovat, ty reakce nebudu podporovat. Protože vůbec nejde o to přece, jestli člověk odejde do lesa nebo prostě dělá nějaký jako nesmysly, protože ten systém si nosíme tady, v hlavě, v mysli. Ale není nikdy problém učit, že či je to reakce alebo moje vlastná voľba? To je vždycky problém. Zpočátku velký. Ale můžu vám říct, že reakce je to, co je tam jako první. Respektive, on je to složitý, jo. Když to pak opravdu sledujete, Indové mají rozvinutý celou vědu o tomhle.
říkají tomu psychologický čas. Ve chvíli, kdy člověk jenom reaguje, tak vlastně ten podnět a ta reakce jdou téměř současně. Jo, že člověk je na to připravený, je přizpůsobený. Teprve v momentě, kdy vy už pozorujete svoji mysl, to znamená, že s ní nejste identifikovaná, můžete se na svoji mysl podívat, jakou hru ta mysl hraje, tak získáte takzvaný psychologický čas. A to je ten moment, kdy se vám může stát, že přijde ten impuls, ta reakce, vy hned ten impuls nerealizujete, ale prozkoumáte. Jste ve frontě, přijde někdo ze zadu a kterou vás prostě strčí, že jo. Když jenom reagujete, tak okamžitě se otočíte. Ale když prostě si necháte psychologický čas, tak někdo do vás strčí a vy se podíváte, v jakém je stavu psychickým, co se mu stalo, no? Proč do vás strčil. A možná v těchto případech on se taky trochu probere, protože už to není jenom ta reaktivní fáze a řekne, je, nezlobte se, já jsem si nevšiml, že jste tady. A najednou jsou tam dvě lidské bytosti a ne dva automaty. Mm-hmm. To je ono. Jo? Takhle vlastně se dělá. Neznamená to každý impuls okamžitě realizovat, ale znamená to ten impuls nejprve prozkoumat a pak mu dát průchod, anebo třeba vás přestane zajímat, že jo, ve chvíli, kdy ho prozkoumat. To je věc. Ono to píše, jak myslím, když se člověk od toho systému odpojí, že ta realita se vlastně změní. Takže třeba ty peníze přijdou. Jak se podívám, musíš si na tu školu vydělat, ale když se člověk od toho systému odpojí v té hlavě, tak ta realita se celá změní a třeba ty peníze nebude muset vydělávat. Oni si nějakým, je to asi povídám z periféry, ale nejde se jiný zdroj, takže nebude muset tu práci vnusnou, co nemá rád, prostě dělat, či si to nějak. Zařídí. Třeba tím rozhodnutím, že změním ten svůj dosavadní styl života, nemusí přinést jenom to, že začnu chodit do školy, ale může přinést to, že najdu třeba práci, která mě bude bavit. No právě. A když to dělám, protože mě to baví, tak snad nevadí, že se za to dostanu peníze. Protože já se vrátím k tomu, kde jsem předtím odbočil, že vlastně peníze, ta mana, to byla původně ta duchovní všesměrná síla, a ty jsou to many. Je to projekční pláto, na který promítáme to božství, které nejsme schopni sami žít. Ale v momentě, kdy žiju to božství, to je to bohatý, protože bohatý se vrací zpátky ke svému božství, tak samozřejmě ta mana k němu přijde sama. Jo? Je to trochu něco jiného, než když jako vymýšlím strategii, jak se zajistit. Jo? Pak zjistím, že jsem opravdu dobře zajištěný. Pokud vím, policie vás taky zajišťuje. Pachatel byl zajištěn. Jo? Zatímco v tomhle případě dokonce jsem přesvědčený o tom, že existují dva hlavní kapitály na této planetě. Jeden kapitál je ten takový ten z toho strachu. Jo? To zbytnělý nesmysl. A to si myslím, že jsou, jak jste na to narazil. Ta Amerika, ty dolary a to, kdo je jako tiskne a jak je používá. Ale že stejně vedle něj je ten kapitál, který vzniká takhle. Jo, který normálně proudí, volně plyne a nikdo na něm nesedí. Protože je v kontaktu s tím božstvím, svým vlastním božstvím. A to je ten kapitál. To je to, co vlastně je ta hodnota, to je to bohatství. Tak když to někdo řekne nádherně, že bohatý je ten, komu stačí to, co má. A když má někdo miliardy, tak je stejně chudý, protože jestli mu to nestačí, tak je chudý. Není spokojený, prostě je to málo. Dokud nemá všechno, tak je to málo. Jo, když se dneska člověk podívá, 0,5% lidí, který vlastní majetek celý planety, ale 0,5% lidí přece ten majetek nevytvořilo. Všichni lidi, kteří tady kdy žili, vytvořili ten majetek. Tak jak to, že patří 0,5% lidí? Podle mě jsou to ty nejvíc nemocní lidi. Musí být hodně nemocní. Hodně jim to chybí. Přesně tak, že jako, když člověk dělá to, co chce, to, co mu říká jeho srdce, tak si myslím, že ještě nemusí kvůli tomu zbytek. 8 hodin to odpracuje takhle a dalších 8 hodin sedí na ulici s kloboukem a říká si, jestli by mu někdo nedal něco. To je nesmysl, takhle to není prostě. Člověk lidně může
být v proudu života a v nějakém proudu těch peněz, to neznamená, že je jako domestikovaný v té hlavě. Nebo ty snadnější, jenom ty peníze zničit. Víte co, to vždycky řekne mozek. Jo? Mozek hledá opatření, ale srdce vnímá realitu. Až to nebude třeba, tak se to samo rozplyne. Nemusí nikdo rušit, prostě to ty lidi přestane zajímat. Že budou dělat to, co je baví. Všichni. Nebo jako ta část, ta rozhodující část. Potom si myslím, že tohle přijde samo. To nemusí nikdo rušit, to se zruší samo. To je spíš, jako já bych řekl, že to v čem žijeme, jako je obraz naší schopnosti realizovat svoje božství, která si myslím, že v tuhle chvíli je teda hodně zanedbatelná. Hodně jako taková, no se to probouzí naštěstí, že jo, o tom mluví hodně lidí a je to konec konců zjevný. Ale díky tomu můžeme vidět, jak je to takový nějaký zakrněný. Existují celá hnutí skupiny, které se snaží vymyslet, jak zrušit peníze. Všakým připojem. To bych z nich strach. Těžko říct, jako tak asi, že? Myslím, to jako určitě pěkně. A to si jen teď, že to je problém, který lidstvo řeší už 2 miliony let. Zatím dosáhl úspěšně. Tak jo, přátelé, já myslím, že se nachylujeme pomalu k závěru. Tak takhle to s tím oteplování. Myslím, že za během debaty se... Je to jednoduchý. Se určitě zase oteplují. Mí jsou dvě cesty, jak být nešťastný. Získat to, co chci, anebo nezískat. No, já myslím, že dokud člověk něco chce, tak nemůže být šťastný. Podle mě jediný přání, který fakt má smysl, vymeritovali tamhle, to je, že ty buddhisti, já myslím, že jsem to dáme nikdy viděl, to nechť všechny bytosti jsou šťastné. To je jediný přání, který opravdu dává smysl. Když si zvážíte všechny možné přání, co lidi chtějí a co nechtějí, tak nás to jenom jako spoutává, svazuje a činí nás to nešťastnýma. Ale nechť všechny bytosti jsou šťastné, je sice taky přání, ale myslím si, že někam směřuje. Někam, kde to jako, my říkáme v divadle, že to má fištrol, jakože. Že to má nějaký fištrol. Že to dává ten smysl. Jinak, když něco chcete nebo nechcete. Já mám kamaráda, ten mi říkal, já se teďka učím nechtít nic. Že vždycky něco, když jsem něco chtěl, tak jsem to dostal. Ale dostal jsem i tu část, která k tomu taky patří. To nevíte. Ale to jsem jako nevěděl, že to chci taky. Jedna paní mi říkala, já jsem si přála takovýho muže, dělal jsem to celý tak jako, jsem si to představovala a přesně tak to přišlo. Já jsem tam jenom zapomněla dodat, kdyby to mělo šlapat i v posteli. Takže v posteli to fakt nešlape, jinak je to přesně, co jsem chtěl. Vždycky člověk na něco zapomněl, že nám to. No, je vždycky ten vesmír je chytřejší než to my, vždycky je celistvější, že jo, vždycky. Vždycky to doplní o to, na co jsme zapomněli. Tak jo, přátelé, tak já vám chci poděkovat, že jste teda svůj páteční večer věnovali takovýmhle pošetilým úvahám, který nemají žádný smysl. Nic si tady nekoupíte. A tak vám přeju, ať se vám daří pouštět v hlavě ten systém. No, mějte se krásně. Děkujeme. Já ještě vstoupím. Já chci poděkovat i Luimu a Rosie, protože nebejte jich, tak by to nemohlo být na YouTube. Je záznam udělaný.
že si to můžete ještě i podívat nebo říct lidem, kteří nemohli přijít. A chtěla bych jenom říct, kdyby byl zájem o soukromou psychoanalýzu, tak je to pořád možný v pondělí. Ještě je tady bude PR v pondělí. A kdybyste chtěli, kdybyste měli zájem, tak mi dejte vědět na můj mail. choco@alice.gmail. Nemám. Minule jsem nějaký měl, takže to bylo strašně těžký, to taška. Ale příští rok. Když to budu vědět, dopředu je kárecu přivezmu. Ale rozhodně, když si dáte www.modrabrana.cz, tak tam se to dá a nevím, do jaký míry je to možné posílat poštou. A pošta bohužel si se, že tam možná víc než kolik stojí samotná technička. Já nevím, já si nemám zkušenost. Ale když si dáte www.modrabrana.cz, tak tam můžete s tím navázat nějaký kontakt. Já klidně půjčím, já nějaký mám. Musí každý mít svojí. Ale ne, to je totiž ta, to je podle mě jedna z velkých výhod obchodu ducha. Protože to je vlastně ta myšlenka neposkvrněného početí, že? Když vlastně ve vás někdo zažehne novou myšlenku, tak to ani není vidět, ani se to nedá nějak koupit, ani prodat, ale zároveň to nemůžete nějak ztratit. A myslím, že knihy jsou toho jasným dokladem. Tam člověk jako může dávat, ale nic nestrácí. Tak jo, tak se mě vykázal.